každodenného života ľudí. Za druhé, fungovanie inštitúcií v spoločnosti je tak zarastené s korupciou, že už bez nej nedokáže fungovať. Za tretie, v tomto systéme sú korupčníci chránení a odmeňovaní. A naopak, na štvrté, tí, ktorí sa chovajú korektne, nechcú prekračovať oficiálne pravidlá hry, chcú sa schovať slušne, sú za to trestaní. A v podstate celý ten systém ich vytesňuje na svoju perifériu. Proste buď ich zomelie, alebo ich vypluje na nejaké smetisko. Tak, budeme sa teraz pýtať, jaký typ korupcie prevláda v Českej republike. Vezmete si akékoľvek výsledky výskumu, ktoré sa zaoberajú korupciou. Zistíte, že pre Českú republiku je typická systémová korupcia. Korupcia ako systém, nie ako individuálne chovanie. Že je korupcia úplne bežné chovanie, že bez nej už nemôžu fungovať napríklad politické strany, administratíva a podobne. To vám povie takmer každý. Zhruba každý druhý rok sa robí výskum, myslím, spoločnosť GFK, ktorá sa na toto pýta svojich respondentov. Tak zhruba 70-80% respondentov uvádza, že vlastne korupcia je každodenný fenomén a nedá sa s ňou prakticky nič robiť. A že sú skorumpovaní jednotlivci u nás chránení a odmeňovaní, o tom svedčí to, jak sú imúnni voči akýmkoľvek postihom. O tom svedčí to, jak sa proste spisy strácajú, jak nie je možné dohľadať svedkov, nikto nechce svedčiť. A naopak, tí, ktorí sa chovajú korektne a prehovoria o korupcii, áno, proste chcú vypovedať o korupcii, sú šikanovaní, sú prenasledovaní, sú vytláčaní na okraj spoločnosti. Ten, kto prehovorí o korupcii ve štátnych zakázkach, už nikdy si v štátnych zakázkach neškrtne. Takže, môžeme sa vrátiť opäť k tomu, jak sa na celú vec pozerá česká spoločnosť, česká populácia. Väčšina ľudí sa domnievá, že korupcia, aspoň tá vysoká, je záležitosťou akejsi korupčnej symbiózy medzi našimi elitami, medzi politikmi, úradníkmi a podnikateľmi. Je to jakýsi systém vzájemných korupčných závislostí, v ktorom sa ovšem nie každý cíti rovnako dobre. Každá tá časť tam zohráva inú rolu. A keby sme začali od politikov, tak zistíme, že vlastne oni sú v akejsi korupčnej pasti. Na jednej strane im korupcia prináša do čiernych fondov dostatočne veľa peňazí na to, aby mohli viesť nákladné volebné kampane. Na druhej strane strácajú tvár pred voličmi. Áno, čoraz viac voličov sa odkláňa od politických strán, nejde k voľbám, kritizujú politikov, hľadajú iné alternatívy a majú s tým starosti. Jestli sa niekto spomene, tak treba z Václav Havel hovoril o tom, keď analyzoval komunistický systém, tak hovoril o tom, že vlastne ani funkcionári, najvyšší funkcionári komunistickej strany neboli schopní oproti tomu systému, ktorý nastolili, tomu totalitnému systému, niečo podniknúť, aj keď im zrovna nevyhovno. Museli sa prispôsobiť, museli držať krok, inak by boli v tom systému proste zomleti alebo i by vyhodili. Takže vlastne oni akoby v tom systéme fungovali z donútenia. Není to teda individuálne zlyhanie, ale ako veľký tlak na týchto ľudí, ktorí proste sa musia skloniť pred korupčnými pravidlami hry. Na druhej strane podnikatelia sú v podobnej situácii. Často sa hovorí o tzv. State Capture Indexe. To
znamená, že štát je v zajatí velkých, velkých ekonomických subjektů, velkých korporací. Ale už se nehovorí o tom, do jaké míry je vlastně ten biznis, ty velké a malé ekonomické subjekty v zajatí politikou a úradníkou, kteří rozhodují o štátních zakázkách. Myslím si, že v tomto smere bychom byli překvapeni, že vlastně v České republice to funguje naopak, že vlastně největší moc, ta moc se nachází v spojení politikou a úradníkou. Prichádza to aj zo serióznych výskumov, sociologických výskumov zaoberajúcich sa elitami a výskumom moci. A v podstate akoby úradníci sú z tej svatej trojice, jak si sedia, ako si ten tretí vzadu, ktorý sedí vzadu a smeje sa. No, oni v podstate ťažia v každom prípade. A záverečné slovo. Vráťme sa teda k tomu rozlíšeniu individuálna a systémová korupcia. Keď by sme sa na to pozreli z hľadiska uplatňovania alebo z hľadiska boja proti korupcii, skutočne nemá žiadny zmysel uplatňovať nástroje boja proti individuálnej korupcii tam, kde je korupcia systémová. Skorumpovaný systém spontánne a včas zkrátka varuje svojich členov, imunizuje ich proti jakýmkoľvek intervenciám, proti postihom, a adaptuje celý systém na zmenenú situáciu. Nedovolí a svoje vlastné sebezničenie. Vždycky dovolí akceptovať len také protikorupčné opatrenia, ktoré dokáže absorbovať a adaptovať na ne svojich členov. Má zmysel len jediné. A narušiť systém vzájomných korupčných závislostí. To je jediná šanca na to, aby sme boli proti korupcii. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem moc krát za krásny úvod. Logický, srozumitelný, moc krásný to nebylo, ono to nikdy jiný nebylo, to už začalo s Adamem a Evou, to pan doktor Frič už taky kde si napsal. A s tím hadem a s tím jabkem, no to známe. Teď máte panelisté nejprve, dorazil nám mezi tím taky pan Ondřej Varek, ten sedí tamhle, tady sedí paní Mravco, Hrablová, ti se můžou ptát nejdříve maximálně 5 až 10 minut. 1, 2 dotazy. Někdo z panelistů chce se na něco zeptat? Obecenstvo, publikum. Pardon, mohl bych se zeptat já, ne panelista. Spolumoderátor. Chtěl bych se zeptat, zdali vy, kteří jste byli teď osloveni, se domníváte, že se dá celá situace charakterizovat, nebo vývoj situace tak, že následuje, začíná demokracie, postdemokracie, anarchie, totalita ve vztahu ke korupci? Já doufám, že naopak. No, v souvislosti s tou postdemokraciou se hovorí v různých významech. Hovorilo sa na začiatku pôvodne v tom slova zmysle, že postdemokracia znamená zasahovanie veľkých korporácií do rozhodovaní vlád, do rozhodovaní o verejných zakázkach, o smere modernizácie, o výstavbe a tak ďalej. Potom myslím, Václav Klaus pod postdemokraciou rozumel to, že neziskové organizácie zasahujú do rozhodovania a obecných zastupiteľstiev a ministerstiev a podobne. No a teraz to vypadá tak, že vlastne tá postdemokracia vlastne sa vracia k tomu, čo Ivan Sviták pomenoval byrokratická totalita. Že vlastne už o demokracii nerozhodujú voliči a politici, ale v podstate tí úradníci, ktorí pridelujú tie verejné zakázky. No, moc povzbudivý to není. Já bych prosila Tomáše Kramera, teda já jsem si dala jako druhého.
je z nevládní organizace Oživení, občanské sdružení. A něco vám pojistí. Děkuji za slovo. Se samozřejmě hrozně špatně poslouchá, že už to také od Adama a Evy, protože pak nemá smysl se o nic snažit. A můžeme jít do hospody. Já si to teda nemyslím. Podle mě důkazem je i to, že ne ve všech státech je ta situace stejná. A samozřejmě nikdo asi tady nemluví o vymýcení korupce úplně, ale o jakési minimalizaci, o zužování mantinelů, o nastavování překážek, o přetrhávání těch vazeb, o to dostat do praxi, třeba dostat do parlamentu nové lidi, nové strany, u nich zase bude trvat, než se zapojí do těch stávajících vazeb. Já jsem ku podivu ztratil svoje poznámky cestou. Řešil se jednou paní novinářkou, proč a jak nefunguje zákon o střetu zájmu, a nějak jsem ztratil ten papír u toho. Tak jsem si to tady otevřel, ale není to prezentace, to je jenom pár poznámek, protože těch informací jakoby z praxe, z naší praxe je hrozně moc oblastí, témat. Tak abych se neztratil, abych byl stručný, tak jsem si udělal takovou linku, zákon o střetu zájmu. Děkuju, teď nepotřebuju. My se hodně zaměřujeme na fungování samosprávy. Je to proto, považujeme ji za důležitou z toho hlediska, že k ní mají občané svým způsobem blíž a mohou ji účinněji kontrolovat a účinněji do ní nějakým způsobem zasahovat. Zatímco na úrovni státu je ta situace skutečně taková, jak ji popsal pan Frič, hodně vážná, ať už budeme používat slova jako state capture nebo nějaká kartelizace veřejného prostoru nějakými obchodně politickými kartely, tak skutečně se to hrozně těžko nabourává a jakoby neexistuje v české společnosti nějak úplně ta poptávka po tom, ve smyslu aktivní poptávky. To, že všichni víme, že to je špatně a že na to nadáváme, prostě nestačí. Samozřejmě ten stav se projevuje přesně tím, že politici nechtějí přijímat ty zákony, které by omezily to jejich hrací pole, jako je například zákon o státní službě, který jsme museli přijmout, schválit v parlamentu, abychom mohli vstoupit do Evropské unie, ale od té doby je účinnost tohoto zákona každým rokem odsouvána a samozřejmě zákon o státní službě je o tom, aby politici neměli takovou moc nad úředníky, aby úředníci měli garantovanou určitou míru možnosti vykonávat svoji práci bez strachu z odvolání, z šikany, prostě nějakým způsobem profesionálně. A samozřejmě se to projevuje i tím, jací lidé jsou nominováni do kontrolních úřadů, jako je NKÚ, jako je Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Tam vidíme, že vlastně ten boj mezi politickými stranami probíhá na billboardech, ale ve skutečnosti ty strany tak jakoby koexistují nějaké dohodě, že tady předseda Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže bude z této strany a místo předseda bude z té druhé strany. A tím pádem jsou, nejsou to nepřátelé, ale vědí, že jeden nebo druhý vyhraje volby a po těch volbách si to budou muset nějakým způsobem rozdělit a nevědí, kdo z nich vyhraje ty volby. Proto se zabýváme hodně samosprávou. Pořádáme workshopy pro opoziční zastupitele, pro aktivisty, snažíme aby se spolu nějakým způsobem síťovali, vyměňovali si zkušenosti, jak aktivizovat občany,
dobře získávat informace. Nebudu tady pušovat do asi příštího tématu, ale třeba přístup k informacím je jedna z oblastí, kde se situace podstatně zlepšila za posledních 5-10 let. To, co jsme nemohli dostat třeba z pražského magistrátu před 5 lety, nyní bez problému dostaneme, což je třeba zápis ze zasedání hodnotící komise pro nějakou veřejnou zakázku. O to jsme se museli dřív soudit, dneska nám to bez problému dají. Takže ten posun je asi takový, že umíme celkem, teď netvrdím jako my, jako oživení, ale hodně novinářů, aktivistů, skupin umí jakoby popsat, odhalit, zdokumentovat nějakou činnost nezákonnou, ať už se týká veřejné zakázky, ať už se týká prodeje nějakého majetku a podobně, ale naráží na to, že odhalení, zdokumentování, zveřejnění, případně podání trestního oznámení vlastně k ničemu nevede. A to vede k takové jakoby frustraci, co teda s tím. U nás proto teď běží dva roky projekt s názvem Vymahatelnost osobní odpovědnosti veřejných funkcionářů, protože jsme zjistili, že je to jeden z klíčových bodů, okamžiků těch řekněme, nezákonných postupů nebo toho těch různých zločinných spolčení, těch korupčních systémů, že ty lidi se cítí zcela beztrestně, jeden druhého kryjí, rozhodování je často kolektivní a není možné na někoho ukázat a chtít po něm odpovědnost za to, co se děje. Ty nezákonnosti jsou dvojího druhu, buď je vlastně porušen nějaký takový obecnější princip, který sice zákony obsahují, ale možná i schválně ty zákony neobsahují jakoby prováděcí část toho, jak ten princip se má dodržovat, což je třeba, že se má hospodárně nakládat s majetkem účelně a hospodárně, to je taková definice, kterou obsahují zákony o obcích, zákon o majetku ČR, ale nikde už není napsáno vlastně, jak se toho má dosáhnout, kde je ta hranice, co to je, to hospodárné nakládání s majetkem. Takže my, když tvrdíme, že toto už je za hranicí a dáme třeba trestní oznámení na policii, tak to k ničemu nevede, protože prokázat, že je něco nehospodárného, to v České republice nikdo by neumí. Naopak se umí velmi dobře prokázat, že to nehospodárné nebylo. A takových principů je více v zákonech, ale třeba, že se zakázky mají zadávat transparentně a nediskriminačně, tak prostě Úřad pro ochranu hospodářské soutěže není vlastně ochoten kontrolovat dodržování principů, ale kontroluje pouze formální dodržování těch zákonných procedur a samozřejmě je možné zadat zakázku velmi diskriminačně s tím, že dodržujete ty zákonné procedury. A druhou oblastí jsou potom už teda nezákonnosti, kde je jasné, v čem, jak byl porušen zákon. To jsou třeba příklady, když u OHS dá pokutu nějakému městu nebo nějakému úřadu za to, že porušil zákon o veřejných zakázkách, což je jakoby neznamená to, že došlo ke korupci, když se tady máme bavit o korupci, ale je to, řekněme, takový častý původní jev korupce, že se porušují nějaké zákony. A ta pokuta se zaplatí z veřejného rozpočtu toho města nebo ze státního rozpočtu a tím vlastně jakoby hasne, tím končí celý ten problém pro ten úřad. A my jsme dělali takový výzkum, asi 70-80 pokut, kde jsme se dotazovali úřadů, jestli zkoumali
kdo zavinil tu pokutu, protože tu pokutu je potřeba natýkat jako škodu způsobenou tomu celku územnímu nebo tomu úřadu. A ty úřady i samosprávy mají povinnost vymáhat způsobené škody ze zákona. A to je zase takový obecný princip. A vyšlo nám, že asi 4% těch pokut byly zaplaceny nějakým viníkem. Dalších asi 10-15% ten úřad, ty úřady projevovaly jakousi snahu o zjištění, kdo je teda tou odpovědnou osobou. A v těch cca 75% nebyl, jsme nemohli dohledat žádnou aktivitu, že by třeba to město se snažilo zjistit, kdo je viníkem té škody, kdo nese odpovědnost za porušení toho zákona a teda za tu pokutu. Což je přesně, že jeden kryje druhého, jeden jedná na rozkaz druhého a přece si nebudou dělat navzájem zlo. Tak to teď asi ukončím už jenom tím, že na základě takovýchto výzkumů my jsme nedávno vlastně rozpracovali návrh novely zákona o obcích, zákona o krajích a o Praze, kde chceme tyto principy obecné převést do nějakých vymahatelných postupů. Týká se to nakládání s majetkem, jak se mají prodávat nemovitosti, tak, aby to nebylo prostě úplně libovolné, tak, jak je to dneska. A například chceme dát zastupitelům možnost vymáhat škodu jménem města, když starosta to odmítá. Což asi narazí na velkou teda nevoli toho, že je to něco hodně divného v našem právním systému, že vlastně se ze statutára dá ta žalobní oprávněnost někomu jinému, ale praxe dokazuje, že to prostě nefunguje, že ty statutáři odmítají plnit svoji povinnost, nikdo je za to nemůže trestat, nikdo je k tomu nemůže donutit. Tak se pokusíme prosadit vlastně jinou cestu. Jestli budeme úspěšní, tak to si možná povíme tady za dva roky. Děkuji. Děkuji moc krát. Dotazy? Máte dotaz někdo? Tak já bych měl dotaz, jestli dovolíte. Jestli, pane Kramáre, jestli mezi vašimi návrhy na novelizaci například zákona o obcích se vyjadřujete taky k dosud platnému ustanovení, že rada jmenuje a odvolává vedoucí odborů. V tomto případě podle mého názoru i dlouholeté praxe je nějaká nezávislost a vymahatelnost práva velmi sporná. Co vy na to? Tak jenom stručně, samozřejmě jakoby úřad je prostě takovým výkonným mechanismem radních politiků. Samozřejmě by se stejně jako na ministerstvech neměly každé 4 roky měnit ty úředníci, to je pochopitelné, měla by tam být nějaká garance, ale podle mě mnohem větší problém je, o tom možná bude mluvit kolega z Nesehnutí, je začlenění státní správy do úřadu samosprávy. To znamená výkon nestranné státní správy, správní řízení pod nátlakem politiků, kteří mají zájem na tom, aby ty správní řízení nějak dopadly. To je velký problém a tak to byla nastavena prostě samospráva v rámci reformy veřejné správy. Bohužel a osobně teda nevidím v blízkých letech žádnou šanci, co s tím dělat a je to jeden z největších teda problémů ve výkonu státní správy. Děkuji. No, já s váma naprosto souhlasím. Já si jenom dovolím takový provokativní dotaz po těch dvou příspěvcích. Pan doktor Frič říkal, že tu hlavní korupční osu vidí na politik, úředník. A Tomáš naopak projel za
zákon o státní službě a posílení role úředníků, tak jenom jestli to můžete nějak okomentovat, protože mi přijde, že se tady úplně neschodnete. Možná to vyplývá z toho, že jsme hovorili o rozličných úrovních. Já jsem hovoril na celonárodní úrovni, celoštátní. A tam se celkom jasně ukazuje, že ta korupčná symbioza a hodnoty vezby mezi politiky a úradníky jsou rozhodující. Například z výzkumů, které se zaoberají častostou a silou vezieb mezi úradníky a politiky a ostatními elitami ekonomickými, mediálními a teda za občanské společnosti, jasně ukazují, že ty vezby jsou nejsilnější mezi úradníky a politiky. Takže určitě by aj na té národní úrovni prospělo, kdyby jsme měli nestranných úradníků, kteří by neboli, kterých pozícia by nebyla v podstatě ohrozená, nestrannost ohrozená politikmi. V této situaci, v které se nacházíme, úradníci mají tu moc, protože ovládají různé procedurální záležitosti, legislativní procesy a podobně. Oni jsou tými odborníky na tyto procesy, oni tam zastávají, politici se samení. Vlády nejsou tak silné, aby dokázali vyměnit polovicu nějakého ministerstva. Prostě to se ještě nikomu, to jsme ještě nezažili. Ano, to jsme nezažili ani po změně režimu. Děkuji. Ještě někdo? Pane, já bych se ještě zeptal, jestli... Pane, o čem se věřím? Jo, já budu velice stručný. Já se zeptám obecně, jestli platí v každodenní praxi ustanovení paragrafu 39 občanského zákoníku, že neplatný je právní úkon, který obsahem nebo účelem odporuje zákonu, nebo jej obchází, anebo se příčí dobrým mravům. Děkuji. Já to vím. Tak, další v řadě našich, dlouhé řadě našich panelistů je paní Jana Mravcová z otevřené společnosti, obecně prospěšná společnost. Děkuji za slovo. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já jsem z otevřené společnosti, jak už tady zaznělo, která se mimo jiné zabývá rozvojem občanské společnosti. Téma korupce je jenom dílčí část, o které tady budu mluvit. Ještě bych možná zdůraznila, že se také zajímáme o genderovou problematiku proti korupci, kulturní politiku a komunitní policii. Program otevřete.cz je program, který je zaměřený na právo na informace a je to jenom část vlastně problematiky, o které tady už mluvil Tomáš, a který zmínil, že dneska je vymahatelnost tohoto práva daleko lepší. Částečně můžu souhlasit, částečně ne. To lepší znamená, že úřady dneska některé informace zveřejňují automaticky, ale bohužel ne ve všech případech. Naším cílem v tuto chvíli je, aby zveřejnily třeba státní podniky informace, protože tam, kde jsou státní peníze, respektive veřejné prostředky, by měly být poskytovány i informace veřejnosti. K tomu je potřeba veřejnost, která se ptá, což ne vždycky je, a to z toho důvodu, že je velmi komplikovaný přístup a je to boj na dlouhou trať, nebo spíš běh na dlouhou trať. Já bych tady zmínila, kromě toho, že otevřete se zajímáme o právo na informace, tak naší jednou z nejznámějších činností je Otevřeno, zavřeno, což je soutěž, kterou někteří z vás určitě znají, někteří tady z přítomných kolegů dodávají své nominace. A je to věc, kam
kde hodnotíme infočiny. To znamená úřady, které jsou otevřené, které jsou zavřené, které přistupují k informacím a šíří je. Nejznámějším v této oblasti nebo poslední vítěz byly Karlovy Vary a jejich stavební úřad, který asi jste zaregistrovali, jejich nesdílení informací, které došlo tak daleko, že vlastně musela být vyhlášena exekuce na město a město nesmělo manipulovat majetkem, dokud nevydají informaci. Tady je nutné zmínit, že některé informace jsou sice vydány alespoň exekučním řízením, ale většinou dva roky, rok a půl poté, což bohužel, co se týče informací, je to sice žádaná komunita, ale také rychle stárnoucí, takže pokud ji nemáte včas, tak v podstatě ji nemáte. Dneska je velmi žádané, nebo velmi zmiňované téma veřejných zakázek. Jsme navrhovali, že veřejné zakázky, respektive předejítí korupce ve veřejných zakázkách se jejím kompletním zveřejňováním. To znamená, že nejenom záměru, který je podle zákona o veřejných zakázkách, ale i vlastně zveřejnění všech došlých nabídek, včetně cen na internetu, stejně tak jako uzavřené smlouvy. Zde bývá problém, že většina úřadu tvrdí, že se jedná o obchodní tajemství, což už i ústavní soud vlastně nazval, že pokud jsou tam veřejné prostředky, lze tyto smlouvy zveřejňovat. Protože se stalo, myslím, že zrovna vám Tomáši, že jste dostali smlouvy z magistrátu, které byly pak celé začerněné a nebylo tam vlastně nic děleno s tím, že to bylo obchodní tajemství. Takže mezi ty obce, které respektive města, které se začaly o toto pokoušet, je třeba město Most. Bohužel jediné, co oni zveřejní částky, zveřejní termíny, zveřejní i celkový účet, ale smlouvu na webu nedohledáte. Údajně je možné na vyžádání, což snad jsou záhle někde na Slovensku v Šale, kde i faktury vlastně naskenují a dají je na web. Je to nejsnadnější kontrola, kde veřejnost může sama se podívat a zjistit, jak to tady opravdu je, kolik ta veřejná zakázka skutečně stála a kolik vlastně peněz z jejich daní do toho šlo. Co se týče veřejných zakázek, ještě na těch samosprávách se mnohdy nevypisují, mnohdy se dělí. A bohužel ÚOHS odmítá i sdělovat jakoby, informace ve smyslu, že nefunguje jako poradenství, což v případech třeba malých obcí, kde ty lidi jsou často neuvolnění, s tím mají velké problémy, co se týče neznalosti vůbec těch zákonů nebo malých zkušeností oproti velkým městům. Já bych možná ještě zmínila, tady jsem si udělala poznámku, to spočívá také v trpělivosti občanů, co si všechno necháme líbit. Tady jak mluvil pan Freč o společnosti, protože ta korupce asi zřejmě je to něco, co ve společnosti bude vždycky, ale je to o taky kulturnosti té společnosti, co si necháme líbit a co jsme občany snášet, takže možná jenom na závěr popřála, aby jsme měli více politiků a ve veřejné správě, když si jsou vědomi toho, že veřejná správa je veřejným posláním, nikoliv službou jednotlivce. Jeden dotaz je, já vím, že Evropská unie, oni byli donuceni k tomu, aby do nějaké dohledné doby si stavili registr vlastně veřejných přístupných dokumentů právě po rozhodnutí Evropského soudu. Jak byste se stavěla, pokud by něco podobného bylo zavedeno tady v Čechách, to je znamená vlastně registr dokumentů, které jsou veřejné přístupné, protože někdy je složitý vědět vlastně, co je veřejně přístupné vůbec v těch úřadech. No, je pravda, že jako určitě je dobré zveřejňovat co nejvíc informací, ale taky záleží na jejich zpracování, respektive hlídání, protože mnohdy jsou tam i citlivá data.
pokud se budeme bavit třeba o občanech, co se sbírají informace, pokud se budeme bavit o dokumentech, významu smlouvy nebo živnostenské, ano. Ten dotaz byl trošku jiný, že by byl veřejný registr veřejně přístupných dokumentů. A tak já myslím, že některé registry jsou veřejně přístupné, tak to případně nerozumím otázce. Například u státních úřadů je to... Registr veřejných registrů, no. Tak na to vám nevím odpovědě, domnívám se, že bude, jestli bude registr registrů a bude to sjednocené, možná to bude pro občany pohodlnější. Jo, ale vzhledem k tomu, že záleží, nevím, neumím vám na to odpovědět. Myslíte, že to je jedna záležná nápad? Já bych. Já jenom, myslím si, že chápu tu otázku, já bych to třeba velmi uvítal. Jedna z našich činností je lidem říkat, kde najdou informace. Kdyby byla jedna webová stránka, která by obsahovala vlastně informace o tom, kde lze nalézt informace, které jsou již zveřejněné. Takže hodně lidí neví, že je obchodní rejstřík na internetu, že je přístup do katastru, že jsou různé další jakoby, registry, tak by to situaci usnadnilo a je to dobrý nápad, o kterém ani nevím, že to Evropská unie dělá. Možná jenom tak reagovala na to, že vlastně ale obce jako součástí povinných informací je právě, aby na svých stránkách zveřejňovaly tyto odkazy na registry. Jo, takže pokud jsou města, tak tam máte v povinných informacích odkazy, nebo měly by být odkazy na tyto registry, respektive rejstříky. Tak, děkuju. Já bych si dovolil ještě připomenout jedno z ustanovení zákona 123/98 v platném znění, kde se uvádí, že všechny zakázky, které byly provedeny za veřejné prostředky, je nutno zveřejnit, nebo aby byly veřejnosti přístupné. Ono se to řeší všelijak, že tento úkol asi, že takže pokud bychom... Já bych se chtěl zeptat, jmenuji Svejkovský, minulý týden tady byl minister zdravotnictví ze Slovenska, a uděsila mi od něj jedna informace. Na Slovensku mají levnější léky než u nás. Víte proč? Protože na Slovensku si dohodli, že vezmou 5 nebo 6 cen z Evropské unie, udělají z toho průměr a to je vstupní cena na slovenský obchod. Nás je teda 2x tolik, 10 milionů. U nás ze zákona je to, že teda lék bude druhý nejdražší v Evropě, ne po Švýcarsku nebo to. Co to je? Je to korupce nebo proč to je? Víte, to vidím přece normálně, já jsem přijel z Rakouska, koupil jsem si tam lék, 2,40 €, zapomněl jsem si ho, koupil jsem ho tady, ten samej, 147 korun, ale v Rakousku máte napsáno na tom léku, spotřebovat do 6 měsíců, v Česku do 6 týdnů. Jo, a když se ptáte, tak my tady máme lepší směrnice na ochranu, zdravotní, jo. A to už člověk tomu přestává rozumět. Já jsem v východu, takže si všechno takhle obíhá. A zjišťuju, že je to horší, než jsem si myslel. Dá se na to odpovědět. Stroufne si někdo z vás. No, v podstatě ta korupce zůstává jako jediný způsob, jaksi mentálně akceptovatelný způsob vysvětlení této situace. Je to v podstatě dohoda mezi našimi lékaři, naším celým zdravotnickým systémem a producenty těch léků. Jinak to není možné. Takhle se prostě hospodaří. Prostě naši lékaři si jezdí na různé konference, do exotických destinací, ale stojí to nás daňové poplatníky. Celé vysvětlení, jinak to prostě možná není. Já se omlouvám, čas nečeká. Dávám slovo panu Milanu Štefancovi, který k nám přijel až z Brna. Děkuji, tak ono to není zase tak daleko. Ale já bych, jak už jsem řekl na začátku, vzhledem tomu, že nejsem odborník na korupci a naše družení se primárně korupci nezabývá, tak bych spíš mluvil o věcech, kdy se s korupcí my jako ekologické občanské sdružení potkáváme, a to jsou především environmentální rozhodovací procesy.
Já jenom pro, když vím, že velká část z vás, ty, které znám, ví, co tím myslím, tak kdyby tady byl někdo, kdo by to nevěděl, tak jenom vysvětlím, že Česká republika má tu velkou výhodu, že se v 90. letech, ještě v době, kdy ochrana životního prostředí patřila mezi priority a kdy účast veřejnosti byla brána jako to, co odlišuje ten nový demokratický režim od toho minulého, tak bylo přijato několik zásadních zákonů, které jednak zvyšovaly svobodu združování, shromažďování, zákon o právu petičním, ale byly to právě také zákony týkající se ochrany životního prostředí, které umožňují veřejnosti sdružené v občanských sdruženích vlastně zasahovat přímo do těch procesů, kde se rozhoduje o tom, jestli se někde zhorší nebo zlepší životní prostředí. Nejčastější takový příklad toho je v případě, že se vám někdo chystá postavit za domem dálnici, skládku, supermarket, tak vy jako, jak občan, tak jako občanské sdružení máte podle českých zákonů celou řadu pravomocí, jak do tohoto procesu zasáhnout. Nebudu příliš předjímat to, k čemu dojdu v závěru, že tyhle pravomoce se postupně zmenšují a oklešťují, ale vlastně vývoj v téhle oblasti provází a rozhodování provází právě řada věcí, které bez pochyby korupcí jsou. Já jsem tady jenom ze stránek Transparency International napsal vlastně tři druhy korupce, s kterými se právě setkávají občané a nevládní organizace, které se zabývají ochranou životního prostředí a účastí v těch správních procesech, tedy administrativní korupce, korupce ze strany úředníků, politická, tedy prosazování ekonomických zájmů volnými politiky, a pak ta, o které už jsme tady mluvili, a tedy systémová, tedy propojení obou těchto. A tady to se nebude dále zdržovat, o tom mluvili fundovaní mými předřečníci. Kdo vlastně se při těch správních procesech, při kterých se rozhoduje o tom, jestli bude třeba někde postavena nějaká stavba ohrožující životní prostředí, tak kdo se tam dostává do toho procesu a kdo tedy je tím aktérem té korupce. Ještě možná jenom vysvětlím na okraji, že může se jednat jako o věci, kde se rozhoduje o 10 000, 100 000, jako je případ nějaké lokální skládky v milionech, když se chystá stavit nějaký supermarket na místo mokřadu, anebo může jít o miliardové zakázky, když se jedná třeba o stavbu dopravní infrastruktury. Takže tohle jsou čtyři aktéři, kteří se vlastně v tom procesu objevují. Je to investor, developer, orgán státní správy, nejčastěji stavební úřad, ale nemusí to být jenom on, orgán samosprávy, většinou starosta, starostka nebo zastupitelstvo a zúčastněná veřejnost, což mohou být jak občanská sdružení, tak to mohou být třeba sousedi těch pozemků, na kterých se má stavět. Cíl případného korupčního jednání, který mohou jednotliví aktéři sledovat a jak jsou vlastně náchylní v rámci tohoto procesu ke korupci. Tak u toho investora je to celkem jasné, on určitými korupčními pobídkami může vůbec prosadit svůj záměr, který třeba kdyby se realizoval v souladu se zákonem, tak by byl neprosaditelný. Může uspořit řadu nákladů, nejčastěji na kompenzačních opatřeních, to znamená, že nemusí například při dopravních infrastrukturách úřad mu nenařídí dát trojitá ochrana protihlukové stěny nebo podhodnotí náhradní výsadbu za vykácené dřeviny. Může výrazně zrychlit celý ten proces, protože jsou zákonem dané nějaké lhuty, ale pokud jako developer nebo investor jste schopen je popohnat přes ten úřad, tak tím ušetříte velké množství peněz. A také můžete pomocí správního úřadu a korupčních pobídek se zbavit svých oponentů. To je nejčastější způsob, jakým se můžete zbavit například právě ekologických občanských sdruženích, a tedy ten, že přinutíte nebo přimějete ten správní úřad, že de facto z toho procesu vyloučí a znemožní jim jakékoliv námitky proti tomu projektu dávat. Nejdůležitější, tak jak jsme se o tom bavili už tady, tak je ten orgán státní správy. Tam ty důvody ke korupčnímu chování jsou dvě. Na prvním místě samozřejmě to, co nás napadne, tak je osobní prospěch konkrétního úředníka. Ale nechtěl bych tady vytvářet představu, že všichni úředníci jenom čekají na to, kdy jim někdo nabídne nějakou pobídku. Ale velice časté je to, že tam existuje jakýsi politický pokyn zhora. Tedy, že ten úředník vlastně plní poptávku nejčastěji nadřízeného politika. Tady už o tom byla řeč, ano, skutečně je to největší problém těch například stavebních úřadů nebo orgánů ochrany přírody a krajiny, které by měly být nezávislé na samosprávě. Ovšem, vzhledem tomu, že je zaměstnává představitel samosprávy, tak ta jejich nezávislost je pofiderní a v momentě, kdy úředník rozhoduje mezi tím, jestli vydá rozhodnutí podle zákona, ale přijde o místo, tak je jasné, jak
nějakým způsobem rozhoduje. Nevím, jestli se podle definic korupce v tomhle případě jedná ještě o korupci, když on si svým jednáním pouze zachraňuje život a žádný život, zaměstnání a žádný jiný benefit z toho ani mít nemusí. Dále orgán samosprávy, to je velice zajímavé, ale to jsem tady zmínil hlavně, protože možná jste zaznamenali známou kauzu, kterou se proslavilo v poslední době Brno, a to je případ žabovřeského starosty a jeho kolegy, kteří si v kufříku přenášeli 1 000 000 korun. Přesně se jednalo o ten typ korupce, kdy oni vlastně určitému investorovi vyhrožovali tím, že v rámci těch povolovacích procesů znepříjemní získání povolení, no ale že by mohli od těchto nepříjemností ustoupit za výměnou za určitou částku, která šla myslím ze 4 milionů na 1 milion. Zajímavé bylo to, že krátce po této korupční kauze se v některých médiích nezačaly objevovat úvahy o tom, jak podobný způsob korupce odstranit, ale mluvilo se o tom, jestli by vůbec obec měla mluvit do toho, co se na jejím pozemku má stavět, a že de facto už vůbec to, že obec má právo se účastnit rozhodovacích procesů, je vlastně jako příležitost pro korupci a že by se tohle právo mohlo obci vzít. No a pak bych tady zmínil trošku konfliktní věc, a to je zúčastněná veřejnost. Velice často investoři v České republice mluví o tom, že vydírají ekologické organizace. Určitě jste se s tím setkali, v médiích se o tom píše, že existuje spousta ekologických sdružení v České republice, které jsou zakládány jenom s tím cílem, že dělají vlastně problémy v těch povolovacích procesech a pak jako protislužbu řeknou, že od těchto procesů ustoupí a dostanou za to nějaký finanční bonus. Zákon, který umožňuje účast veřejnosti v těch povolovacích procesech, platí od roku 92 a za celou dobu byl takový případ zveřejněn pouze jeden, který ještě nebyl vlastně pravomocně ukončen, kdy byl obviněn jeden člověk, který si založil sdružení, které jeho byl členem on sám a který údajně měl takovouhle věc dělat. Říkám údajně, protože skutečně ještě nebyl pravomocně odsouzen. Tady tohle je zajímavé hlavně proto, že když se podíváme na postavení těch jednotlivých aktérů, to je další slide, v tom povolovacím procesu, tak zúčastněná veřejnost má de facto úplně nejslabší postavení. Ona sice může říkat, co se jí nelíbí, ale nemá v žádném případě právo veta. A pokud by celý proces probíhal v souladu se zákonem, tak vlastně ta veřejnost nemá jakýkoliv, bych řekl, korupční vydírací potenciál na toho investora. Takže pokud někdo tvrdí, že veřejnost může na něho tímhle způsobem tlačit, tak de facto přiznává, že ten proces neběží v souladu se zákonem, protože ekologické organizace, i kdyby náhodou chtěli, jakože co znám, tak všichni mají ekologický kodex a od developerských firm neberou finanční prostředky tohoto druhu, tak i kdyby chtěli, tak de facto v případě, že by ten investor postupoval v souladu se zákonem, tak nemají jakoukoliv možnost být i ten proces třeba jenom zbrzdit. Tady je důležitá pozice, o tom jsme se bavili, té samosprávy. Ona z hlediska zákona má v tom povolovacím procesu také velice slabé postavení, také ona de facto může jenom říkat, jestli s tím souhlasí nebo ne, nemá právo veta, ale to její postavení je umocněno neformálně, je umocněno právě tím, že může vykonávat přímý tlak na ty úředníky, kteří mají nezávislé rozhodovat. No a k debatě, která možná by souvisla s tím, o čem se tady bavilo na začátku, a je trošku taková filozofičtější, je, že v momentě, když se bavíme o korupci, bavíme se o úřednicích a politicích, tak mně osobně přijde, že ta systémová korupce vzniká z toho, že vlastně rozhodování se v procesu globalizace, a tím už trošku přecházím z toho lokálního tématu na to globálnější, že rozhodování o důležitých věcech se přenáší z té politické úrovně právě do té úrovně komerční sféry. To znamená, že daleko víc už o věcech rozhodují instituce, které jsou nevolené. Můžeme se podívat, o čem všem v České republice rozhoduje ČES, můžeme se podívat na analýzy, jaký vliv třeba na ekonomickou krizi má Mezinárodní měnový fond a Světová banka. A to jsou všechno struktury, které jsou nevolené, do kterých nemáme šanci možnost zasahovat a které jako kritérium úspěchu mají zisk. A myslím si, že je celkem logické, že korupci neberou jako něco špatného, ale berou ji prostě jako jeden z prostředků, jak maximalizovat zisk. A bohužel i my tím, v momentě, kdy hledáme nějaké opatření, jak omezit korupci politiků, tak mně přijde, že jdeme hodně pozadu mezi tím, že se nám vkrádají do veřejné správy vlastně prvky
přenosu rozhodování do těch nevolených struktur. A jako jeden příklad tady mám to, co bych nazval jako privatizace veřejné správy, tedy jako legalizovaná korupce. A je to věc, ke které došlo v České republice, o které se zatím příliš mnoho nemluví, a proto jsem se to tady snažil zmínit. Je to fakt, že v současném českém stavebním zákonu platí nové ustanovení, které de facto legalizovalo korupci. Já se to pokusím vysvětlit, jak k tomu došlo. Klasicky, když se rozhoduje o tom, jestli někde bude postavena skládka, silnice, nákupní centrum a podobně, tak existuje formálně nezávislý stavební úřad, který zhromažďuje informace, na základě toho posoudí, jestli ta stavba je v souladu se zákonem nebo ne, pak vydá povolení. V případě, že někdo chtěl přesvědčit ten stavební úřad z těch investorů, tak za tím úředníkem přišel a dával mu různé pobídky, po případě dával pobídky tomu politikovi, který potom přesvědčoval úředníka. Tohle všechno si v současné době může odpustit, protože nový stavební zákon zavedl takzvaný institut autorizovaného inspektora, tedy že vlastně práci úřadu vykonává komerční subjekt, který vám to, co si úředník musel přebírat někde pod rouškou tmy v podchodu, v kufříku, tak tento autorizovaný inspektor vám na to vystaví fakturu a opatří to tím razítkem. My jsme se s tím v Brně setkali už na několika případech, kdy skutečně komerční subjekt vydal povolení ke stavbě. Problém je, že proti tomuto neexistuje ani odvolání. Máme už 3 výnosy soudu, které řekly, že vlastně tohle rozhodnutí je nepřezkoumatelné. A je to věc, která funguje a kterou se státní správa chlubí, že je to vlastně výborné protikorupční opatření, protože není potřeba korumpovat úředníky. Což je pravda, ano, když se korupce zlegalizuje, tak to vlastně se to dá svým způsobem považovat za určité protikorupční opatření z pohledu samozřejmě těch některých osob. Já si tady jenom přeskočím věc, kterou jsem si tady našel přímo z prezentace jednoho autorizovaného inspektora, na kterého jsme podali v sérii žalob, kdy on školí další autorizované inspektory, ale to přeskočím. Podmínky pro korupci a z toho plynou i nějaké možnosti řešení. A pořád se bavíme o těch procesech, kde se rozhoduje o stavu životního prostředí. Utajování informací z rozhodovacích procesů. Přestože obrovský posun byl zákon o svobodném přístupu k informacím, tak když se podíváme na všechny ostatní zákony, nový správní řád, nový stavební zákon, tak zjistíme, že přístup k informacím stěžuje a že vlastně jedinou možnost, kterou veřejnosti dává, která se chce účastnit těchto rozhodovacích procesů, tak dlouhé soudy, kdy po 4 letech dostane informace, které už jsou takřka k ničemu. Neexistence osobní zodpovědnosti za správní rozhodnutí. Je to skutečně tak, my jsme v Brně si nechali udělat analýzu našeho stavebního úřadu, magistrátu, zjistili jsme, že v posledních 2 letech jenom na soudních poplacích jenom tento jediný odbor zaplatil 200 000 korun za prohráté žaloby, prohráli celkem 1/3. Pátrali jsme se, jestli byli úředníci, kteří de facto tyto nezákonnosti, které se opakovaly, postiženi, a vyjádření magistrátu bylo, že 33% úspěšnost nebo 66% úspěšnost soudu byly celkem v pořádku a že 1/3 porušení zákona není potřeba řešit. Takže v momentě, kdy se úředník rozhoduje mezi tím, jestli vyhovět svému nadřízenému, tedy politikovi, a nebo jestli porušit zákon, tak beztrestně, tak je ta volba pro úředníka celkem jasná. Neúčinnost opravných mechanismů, to jsme se tady mluvili, většina ekologických organizací by se vám mohla pochlubit desítkami soudních rozsudků, které přišly 4 roky poté, co už se po dálnici, která je nelegální, prohání automobily, nebo ve velkých nákupních centrech, které jsou bez stavebního povolení, tak se několik let prodává. Oklešťování účasti veřejnosti, no to bychom, to je na samostatnou konferenci, ale skutečně od roku 92 dochází k novelizaci těch zákonů, které se týkají účasti veřejnosti, a s každou novelizací se ta jejich účast zmenšuje. Není teďka prostor vysvětlovat v čem, ale klidně to udělám, pokud ten prostor bude. No a pak ten poslední fenomén, který si myslím, že ten autorizovaný inspektor je jenom taková sonda, co veřejnost nese, tedy privatizace veřejné správy, to znamená přesun rozhodovacích pravomocí do komerčních subjektů. No a závěr, který není pozitivní, ale není pozitivní hlavně proto, že já očekávám, že lidé, kteří se korupcí zabývají, tak mi řeknou, že se pletu a že
mě vysvětlí, že určitě existuje spousta způsobů, takže odejdu veselější, než jsem byl, když jsem připravoval tuhle prezentaci. Já si myslím, že ta korupce minimálně v téhle oblasti těch environmentálních rozhodovacích procesů má systémový a navíc ještě stupňující se charakter a že s výjimkou části investorů, ti, kteří jsou poškozeni tím, že dostal benefit jiný investor a té zúčastněné veřejnosti, tak vlastně vyhovuje všem těm hlavním aktérům. To znamená, vyhovuje těm politikům, protože ti nemají důvod na něm cokoliv měnit, protože umožňuje prosazovat jejich cíle, jejich zájmy, jejich volební sliby v rozporu se zákony. De facto vyhovuje úředníkům, protože jakákoliv změna by znamenala to, že mohou být třeba trestně nebo finančně odpovědní za rozhodování, které dělají, což uznám, že pro ně může být nepříjemné. A vyhovuje velké části investorů, protože pokud znají ty dobré lidi a ty dobré cesty, tak mohou prosadit i záměry, které v případě, že by neexistovalo tahle systémová korupce, tak by prosadit nemohli. A jak už jsem mluvil, postavení veřejnosti v těch procesech je velice, velice slabé, takže jejich šance na to, aby ten systém rozlomila ty vazby, já ho tam zatím nevím. Děkuji za pozornost. Děkuji. Dotazy? Zatím? Ano? Já bych ještě doplnil, prosím vás, to je asi zajímavá věc, protože shodou okolností dneska je tady ředitel FBI, Wolfinger, teda bývalý zástupce ředitele, pak je tady ten Pomeranč, bývalý sekretář FBI, pak je tady výkonný ředitel americké obchodní komory, jednají s Ecinou, jednají s Ondračkou, a to všechno je zajímá korupce. Takže už se do toho tady byla požádána i FBI, aby teda pomohla. No ne, oni s tím mají velké zkušenosti, že jo? Jako oni ví, jak na to, a teď vlastně se hledají cesty, který zákony, jak by se to mělo připravit. Byl jsem tam, že jo? Bylo tam tu, že jo? Takže proto jsem přišel prostě, že jo? A je, bylo to velice zajímavé a můžu vám říct, že je to horší, než si myslíme. To opravdu je to horší, než si myslíme. A východisko, nevím, asi nikdo nezná, že jo, všichni teda, jak to bude do roku 2025 a podobně, za všem jsou ty peníze, že jo, ty peníze, víme všichni, jak se tisknou, nejsou podložený prací, zlaté, ničím, zkrátka se množí, množí, množí. A já když jsem se dneska zeptal na ministra, jak je to teda, když si někdo před 3 lety půjčil 3 miliony korun na byt, mladý, a euro bylo za 30, tak si půjčoval 100 000 euro. Dostal odklad na 3 roky, dneska dluží. 3 miliony děleno 25 třeba, už je to 130 000 euro. Ten byt, co koupil za 3 miliony, už neprodá za 2,5. Takže ten mladý zkrátka ne ušetří dělá, ale prodělal 1 200 000. A to je strašná, to není korupce ani tak, že jo, to bude legální zisky, ale všichni to budeme muset jednou zaplatit. Nikdo nás na to neupozorňoval, měli jsme být tak chytří a měli jsme se prý toho vyvarovat. Můžu v rámci pokračujícího času ještě dotaz? Pan Fenso zmiňoval teda ten zákon 123 z roku 98, což je právo o informacích na životní prostředí, tak nevím, jestli tedy to, že se má teda podle něj zveřejňovat akce, které jsou za veřejné prostředky pořízeny, jestli se teda nestahuje jenom na akce, které se váží k životnímu prostředí, protože je vždy potřeba asi mluvit úplně. To by se pak týkalo i toho, že podle zákona z roku 92 o ochraně přírody a krajiny mají právě ekologická sdružení, si myslím, velmi účinný nástroj, jak se stát účastníkem řízení. A například komentář k tomuto zákonu, který zpracoval bývalý ministr Miko, jde ještě snad dále za ten zákon, kde říká, že mají stále větší a větší tedy ty pravomoce. Ale nicméně, chtěl bych se ještě teda zmínit před tím dotazem, který teda je, jestli je lepší podle vás teda zákon 244 anebo zákon 100 o posuzování vlivu na životní prostředí z hlediska tedy těch vazeb na životní prostředí, tak ještě předtím bych jenom zase konstatoval prostě to, že ten autorizovaný inspektor povoluje pouze určité stavby a to v rámci stavebního řízení. Nemůže
územní řízení, zkrátka provést autorizovaný inspektor, a územní rozhodnutí se oznamuje na úřední desku na internet, kde tedy občanská sdružení, ekologická, mají možnost se do těch řízení přihlásit. Takže ve chvíli, kdy tam zazní nějaké závažné námitky, předpokládám, že stavební úřad nemůže vydat rozhodnutí, který by řekl, že stavba je teda schopna být povolena autorizovaným inspektorem, případně účastník sdružení ekologické hnutí se může proti tomu odvolat. Takhle, jak jste to řekl, tak by to být mělo. Ale já teďka dneska nechci tím zdržovat, ale jenom vysvětlím, proč jsem řekl, že se účast veřejnosti oklešťuje. Zákon o ochraně přírody a krajiny z roku 92 říká, že ano, skutečně občanská sdružení mohou být účastníci například územního řízení, pokud jsou dotčeny zájmy ochrany přírody a krajiny. My máme výklad například magistrátu města Brna, kdy na místě bývalého mokřadu postavili velký hypermarket Carrefour, a napsal nám magistrát města Brna, že v dané lokalitě žádná příroda není a místo bude výstavbou zkulturněno. A tím pádem nejsme účastníci řízení. My jsme po 4 letech samozřejmě vyhráli ten soud a to územní rozhodnutí bylo zrušeno, ale Carrefour v současné době Tesco už tam prodává a mokřad je zabetonován. Takže to je první věc, to je ta těžká vymahatelnost toho práva. Druhá věc je, že velice často, a už na to bohužel existují judikáty Nejvyššího správního soudu, že dávají ekologickým organizacím možnost se vyjadřovat pouze k věcem, které se týkají životního prostředí. Takže pokud vy prokážete, že v tom řízení bylo spoustu nezákonností, že třeba stavba byla postavena na cizím pozemku, což se nám taky stalo, tak nám to úřady a bohužel i soudy zamítly s tím, že my se můžeme vyjadřovat k tomu, když tam je nějaký stromek nebo nějaká žabka, ale porušení zákona jiného charakteru, že nás bohužel nezajímá. Co se týče autorizovaného inspektora, tam ta privatizace té státní správy spočívá, nebo její největší problém spočívá v tom, že o tom, že někdo vydal stavební povolení formou autorizovaného inspektora, vy se vůbec nedozvíte, protože tahle věc se nezveřejňuje na úřední desce. Vy se o tom dozvíte v momentě, kdy začnou jezdit bagry na té stavbě a v té době už s tím nemůžete nic dělat, nehledě na to, že současný názor soudu, a je to, tu informaci mám z minulého týdne, je, že je soudně nepřezkoumatelné rozhodnutí stavebního inspektora. My to budeme napadat kasační stížností u Nejvyššího správního soudu, ovšem bojím se toho, že ten rozhodne za 2 roky a mezi tím proběhne několik novel stavebního zákona, takže se řekne, že vlastně na tu novelu, která bude v té době platit, už to stejně nemá žádný vliv. Co se týče zákona o hodnocení vlivu na životní prostředí, tak tam si myslím, že to je ukázkový zákon, kterému zůstala forma, ale vytratil se obsah. Ten zákon, který byl schválen hned na začátku, tak například občanům, kteří dávali připomínky v rámci tzv. Hodnocení vlivu na životní prostředí, tak automaticky dával právo účastnit se územního řízení. Tohle právo bylo jeho novelizací zrušeno. V současné době my se například... My se například naše sdružení zabývá zkoumání vlivu nákupních center na životní prostředí a zjistili jsme, že u těchto staveb takřka vůbec neprobíhá hodnocení vlivu na životní prostředí v celém tom rozsahu a dokonce, že úplně poslední novela zákona o posuzování vlivu na životní prostředí, kdy se zmiňuje o tzv. Podlimitních záměrech, tak říká, že vlastně nemusí být vypracována ani ta dokumentace, takže většina nových supermarketů Lidl má oficiálně 99 parkovacích míst, aby vůbec se veřejnost nedozvěděla o tom, že se má stavět a na internetu si ty informace nepřečetla. A takhle bychom mohli probírat všechny ty zákony a všechny ty novelizace a došli bychom k tomu, že s výjimkou zákona o svobodném přístupu k informacím, tak vlastně většina těch ostatních zákonů týkající životního prostředí oslabují účast veřejnosti a oslabují právo na informace. V Brně je znám zastupitel strany Zelených, který si musel informace ze spisu ukrást z toho úřadu a jít si ho kopírovat, protože mu podle zákona nebyly poskytnuty a schyluje se k něčemu podobnému v Brně. Jana, já bych jenom krátce doplnila právě k tomu omezování ty veřejnosti, co známe právě případy, kde se nepouští ani na veřejné zasedání s tím, že už je obsazeno. A nebo je to vyhlášeno formou tiskové konference, kam jsou jenom na pozvánky, když se tam ti kompetentní nebo ta veřejnost vůbec nedostane, takže to je jenom nedokreslené. Já vám děkuju. A já bych prosila teď vás 4, kdybyste byli tak laskaví a vyměnili si místa. Máme takový menší organizační problém s následujícími panelisty, což je s tím, ale...
pan Petr Jansa z Transparency International a paní Marta Lébová z ministerstva vnitra. Já nevím, jestli je tady v sále přítomen pan Alexandr Bareš. Asi není. To měl být další panelista, zástupce podnikatelské sféry a nějak asi možná si taky myslel, že je pondělí dneska. Ne. Není. Takže. Jako prvnímu dáme slovo panu Ondřeji Velkovi, který trošku navazuje na ty nevládky. Protože i když není člen nevládní organizace, je členem politické strany. On sám řekne, které. A zároveň zastupitel na Praze 5. Takže teď uslyšíme ty zkušenosti z toho trošku druhého břehu, to znamená z té politiky. Já si myslím, že ne všichni politici jsou zkorumpovaní. No, to už mám. Děkuji za tenhle úvod. Já samozřejmě tady mám takový malý prezentaci, kterou buď se někdy osvítíme, anebo ne. Já tady na to nevidím moc, takže to zkusme, jestli se mi to povede. Já jsem si to opravdu přiměl teďka pár minut před vámi, takže uvidíme, jestli se to dá použít. Já jsem léta byl umazán od nevládek i za ušima a vlastně pro jakýsi skleněný strop jsem se vlastně jako hobby teď posledních 8 let věnoval tomu, že se snažím obnovovat proto demokracii, ne na postdemokracii, ale na demokracii. A tu proto demokracii právě to je ten bonmot, který právě byl v opozici panu Klausovi, že který říkal, že už jsme v té postdemokracii, že tady vládne občanská společnost, tak byl upozorněn, že tady vládnou právě ty kartely a že to je ještě ta fáze, než se ta demokracie vytvoří. Takže to je taková poznámka. Já jsem dlouhou dobu, asi 7 let nebo kolik, dělal v nadaci partnerství na program, který se jmenuje Právo na informace, což byla taková trojnožka témat chemické bezpečnosti, spotřebitelské bezpečnosti. A vždycky jsme tam naráželi na stejné věci, na které narážím teďka jako zastupitel, vlastně férové jednání mezi partnery, jak to úředníci, kteří třeba mají být depolitizováni, neutrální, mají hodnotit rizika, mají to umět vysvětlit občanům, prostě, aby mezi nimi byla správný raport. A mezi samozřejmě politiky, kteří do určité míry sami nad sebou i nad ostatními dělají nějaká pravidla. Takže to, že jsem zastupitel na Praze 5, to je vědomá volba, nechtěl jsem do jiné straty, chtěl jsem zůstat na té komunální úrovni, protože tam je ten udržitelný rozvoj poměrně hmatatelný. A já teďka se tam, kdo nezná Milana Jenčíka, tak až zvedne ruku. Tak to je náš oblíbenec. Já jsem netušil, že se setkám s takovouhle formou proto demokracie a zkusím, jestli to budu aspoň nějak listovat. Já když prostě jsem už byl v těžkých represích, tak jsem si myslel zeleného úkona, takže tam různým způsobem si řeším svoji rovnováhu a je tam prostě ty nejkomičtější situace jsou zachycené na jiných stránkách, které dostanete přes Praha 5 zelení CZ. To, že jsem v zelené partaji, ne, že bych se těšil do toho, do nějaké partaje, to je nejdůležité teďka v tomhle souvislosti s korupcí nebo s klientelismem, také chci říct, že neexistuje korupce. Takže prostě, že to je všechno mýtus, všechny strany o tom hovoří, ale existují pouze jako zvláštní chobotnice a klientelismus a vlastně tady mrskáme pojem a vidíte v médiích pořád ty bojovníky proti korupci a vlastně ten stínový partner prostě neexistuje. To je takový, občas budu používat tyhle tyhle průpovídky. Každý je tak špatný, jak mu jeho okolí dovolí. To je právě ta subjektivní stránka. Když tady byl jeden, když se dělal člen Stuže a já jsem mu to řekl, že tuhle tu tezi, tak on říkal, nemluv o mně, já mám prostě vnitřní řád v sobě, on byl křesťan, takže vlastně nebyl špatný, jak mu okolí mu dovolilo, ale on měl svůj vlastní motor.
ale pro nás všechny ostatní prostě potřebujeme ty normy toho, aby ten, ta odměna, ta slast a ten trest byly prostě v rovnováze. Tohle říkám vždycky, když pláčí občané, říkám, každý má takovou vládu, jakou si zaslouží, protože když babička, která je těsně před vyhozením z bytu, prostě volí pravicovou stranu, která neví, co je sociální stát, tak mi to připadá nekonzistentní a myslím, že by se nad tím měla zamyslet. Tohle jsou ty akronymy, které znáte, to nebudu vyprávět. Také jsem vlastně už vysvětlil, že se nezabývám globálními věcmi a obchodem se zbraněmi, jak tady kolegové dělají, tam opravdu tečou jiné penězovody, miliardy na gripeny a pandury a podobně. Takže já prostě řeším věci v objemu, nebo se bavíme o věcech v objemu často 50 tisíc tu na nějakou veselou taškařici na Smíchově, nebo tu řešíme pár milionů, které chybí na sociální bydlení a podobně. Tak proto jenom tady mluvím o té vertikální subsidiaritě, která říká, co se dá řešit dole, nesmí se řešit nahoře a samozřejmě i horizontálně je to důležité, aby si vzájemně ty orgány nahrávali a nesoutěžili spolu. To, že na té lokální úrovni chybí základní vize a proto je tam taková džungle těch chobotnic, tak to si myslím, že právě souvisí s jakýmsi vyprázdněním politiky a její důstojnosti. Už to, že jak jsem byl tady uveden, jako, že jsem politik, ale že možná budu normální, tak to je vlastně svědčí o tom, jak si vážíme elit a jak si v uvozovkách elit těch tedy zvolených, jo, těch zastupitelů. A myslím si, že to je cesta do pekela, že prostě právě země, ke kterým zlížíme, si právě dlouhodobě vytvářejí pravidla, aby prostě měli s delegováním odpovědnosti a moci tu odpovědnost a taky určitý respekt vzájemný a těm pravidlům, těm procesům, a tomu budu mluvit. Nebudu tady mluvit, co je vlevo, co je vpravo, co je střední mix, to bych agitoval. Já se setkávám vlastně s takovou asi nejsilnější dojem z toho 4 let, který tam zažívám, je vlastně permanentní manipulace. Permanentní manipulace, jak to zpívá Jarda Hudka, že nejsou lži, za které by se mělo střílet, pouze za lež, která se pravděpodobá. Právě nejhorší je ta podobnost vlastně rozhodování, které je svobodné, k tomu, co je svévolné. A to tam prostě v té šedé zóně odlišit, kdy ještě nějaká taškařice na Smíchově, prostě masopust je rozumný, anebo a kdy už je to čistý tunel do veřejných rozpočtů, to je prostě dilema, který právě s tím si lámou hlavu ty politici. A tam se to někdo nazve korupcí a klientelismem, a někdo to nazve ne, to je velmi rozumná sociální aktivita, která mi pro tu obec jinak to dělá. Takže tím já chci říct, že vlastně existují placení vyznavači a vysvětlovači reality a ty si platí právě dočasní držitelé moci. Ty prostě zrovna ti, kteří jsou u moci, tak si koupí dobré vykladače snů. A to je právě ten problém, že pak se stává, že ty politici vypadají tak nevěrohodně, protože ty najmuté PR agentury prostě už vůbec nevědí, co je udržitelný rozvoj, už vůbec nevědí, co je veřejný zájem, je to úplně čumák. Ale je pro ně nejdůležitější, že vlastně na zakázku vyrábí kus nějaké doktríny. Tady jsem u toho jádra, právě když říkám, že neexistuje korupce. Prostě já jsem se naučil díky tomu, že jsem chviličku byl vyjednavačem nějakého mezinárodního dokumentu, tak jsem se vlastně naučil, jakou úctu mají zahraničí prostě k procesu. Vůbec ani ne k tomu výsledku, ale vlastně k tomu procesu, je ten proces je veden korektně. To znamená, kdykoliv, jakékoliv fáze jsem schopný ze zápisu, z jednání vidět, kdy ten proces byl, kdo vyhrál v uvozovkách, kdo má silnější páky, ale v podstatě nebyl tam boj o tu primární informaci, že se to nedozvím. Že se tam pletichařilo a podobně, a že se routily ruce do záda, to bylo běžný, ale vlastně ten proces byl úžasně transparentní a ten proces, toho si všichni vážili. Vyjednavač, pan předsedající, když rozděloval slova a vyjednával konsenzus, všechno se dojednávalo konsenzem, tak prostě to byla radost pohledět, i když to bylo občas nepříjemný, protože člověk prohrál.
Takže to je něco, co si myslím, že se musí do těch procesů stát. Mluvím hodně obecně, ale budeme na konci konkrétní, takže snad to snesete. Protože opravdu právě v porušení pravidel procesů, nad tím každý ohrne nos, to není žádná kauza, to se prostě nebude řešit. Právě v porušení těch pravidel procesů jsou ty největší svinstva. Tam je analýza životního cyklu nějakých peněz ve vzorů. Prostě dávám peníze třeba na nějakou kulturní akci. Musí od začátku až do konce, až do posledního vyúčtování, ten celý životní cyklus tohohle, toho té akce musí být transparentní, jinak prostě se v tom ztratíme. A můžete si to sami udělat k tomu checklist a vyzkoušet si, která fáze je prostě skřivená nebo prostě nějak zmanipulovaná. Už jsem o tom mluvil, to, že nějaký pan Jančík neví, co je veřejný zájem, že na přímou otázku, proč obec prodává dům, tak on řekne, no protože si to někdo chce koupit. Nevymalováno. Takže to je samozřejmě velice dobrá definice veřejného zájmu. A třeba to, co za první republiky bylo, že vlastně obec nesměla snižovat potenciál svého majetku. V podstatě nesměla měnit, jak se to jmenuje, ty kapitálové hodnoty, ty baráky, pozemky na provozní prachy, který by prožrala, tak to prostě jako dneska není, protože nad samosprávou není žádný bůh, že jo, my jsme si vládeme sami, takže vlastně ta samospráva klidně v té majoritě o pár hlasů prohlasuje, že prostě prodá kus bytového fondu, který zoufale pak chybí o pár let později pro malometrážní sociální byty, pro ústupový byty a prostě pro spousty věcí, které vůbec není sociální, já nejsem sociální, kryptosociální, rád nemám, protože je z Prahy 5 a s mailou s panem Jančíkem udělali ošklivý komplot tam. Takže tím to jako říkám úplně neutrálně. To je o sociálním smíru a ten může být zleva nebo zprava, ale prostě ten barák pak chybí. Jo? Ten barák prostě chybí nebo ten pozemek. Takže to je velký téma a vlastně dobré otázky, jako proč to prodáváme, jestli to prodáváme za dobrou cenu, jsou, myslím, protiklientelistický, protichobotňovicí, protichobotňovicí otázky. Nechci používat slovo korupce. Sledovat právě ten majetek a jeho udržení, to jsem teďka tady opovídával. Sledovat plnění vizí a programu, to měl jsem to tady sebou, dokonce to tamhle leží. Programové prohlášení rady před 3 rokama, kdybyste si přečetli, jsou to samá nedokonavá slovesa, typu budeme sledovat za určitých možností zlepšení udělání vykonání. A to prostě se nedá vůbec sledovat nějaké specifické, měřitelné, dosažitelné, realistické, v časovém plánu napsané cíle, prostě to těm lidem vůbec nic neříkám, protože jsou právě už do té moci, aby získali spíš tu trafik. Takže nějakou lokální udržitelnost, to tam vždycky tak jako nahazujeme a ono se to tak nějak jako dostane do stenozáznamu, který je neveřejný a tím se všichni spokojíme. Takže my tam máme jasné cíle a uvidíme, jestli nám voliči dají dobré karty. Na té věce si myslím, že by možná mohli částečně, protože máme odpracováno, se jedná se opravdu o depolitizaci toho úřadu. To tady padlo několikrát a dám špatný příklad, jako abyste viděli, jaký mám odstup od naší vlastní partaje. Když jsme měli ministry v té první Topolánkově vládě, teď přináme žádném, tak tam vlastně bylo velké takové toužení, jestli budeme mít náměstky. A už se někteří zelení vevnitř tetelili, že by mohli být těmi náměstky. A vystoupil tehda Martin a Ondra taky prostě velmi dobře jako a řekli, to je přesně to, proti čemu bojujeme. Ono to sice vypadá hezky, že v těch špičkách těch ministerstvech budeme mít ty svoje lidi, kteří se to naučí, to je výborná škola. A na druhou stranu, my přece právě nechceme, aby se furt ta státní správa vychylovala podle toho, kdo momentálně přijde. No a že na té úrovni toho úřadu pětkovýho je to velice podobné. Jsou úředníci, když vstoupíte do místnosti, tak prostě mají upínky a bojí se. Jsou samozřejmě lidé slušní, kteří jaksi vnímají tu svou profesi a jsou s vámi ochotní prostě spolupracovat velmi korektně. To, že musí se bavit o programu té obce, víte, že zákon o obcích říká, že má být připraven program rozvoje obce, ten materiál nikdy neměl nějaké kontury, já nevím, kdo jste z obce, kde je dobře zpracován, to znamená, je to jenom teze uvnitř zákona a je tady příklad dobrého programu?
Já bych to zaplatil. Takže samozřejmě, myslím, že to je právě to vyprázdnění, že ty obce jako jedou od zdi ke zdi, když mají byty, taky prodávají, když mají holé ruce, tak prostě rádi natahují na státní rozpočet. Takže ty programové vize, lokální, prostě jsou slabé. Rovná soutěž o veřejné finance. Už jsem to zmiňoval v tom analýze životního cyklu tohoto věci, protože u nás dávají z volné ruky s oblíbencům v rámci své chobotnice prostě dary a ty granty, jak se vypisují. A když, jak se pak uzavírají, jak jsou neviditelné, no tak to byste se asi posmáli, jak se říká. Demaskování technologie moci, to jsem vysvětlil, ovšem právě ty věci jsou, až když je vidíte zevnitř, když zjistíte, že máte 8 výborů a 17 komisí, máme 17 komisí, 8 výborů, to znamená, někteří zastupitelé jsou obsazeni třeba v 10 výborech, nebo 10 orgánech, a někteří nejsou žádné, máme tady kolegyně, kde můžeme zvednout ruce, že už nejsme žádným, já jsem byl předsedou kontrolního výboru, ale vyhodili mě, protože jsem jim byl nepohodlný. Takže tím chci říct, že tam je obrovská asymetrie i v těch poradních orgánech. A ty poradní orgány měly být právě depolitizované, ty měly být v úvozovkách neutrální, měly by pracovat právě tím konsenzem, měly by pracovat s alternativama. To předkládá tomu zastupitelstvu, to vydiskutování a tak dále. To je ten ideál, ke kterému bylo dobré. Na to by právě museli být jednací řády, a to už je tam nějaká legislativa, o které se tady nebavíme, že chceme tu tvrdou, ale ono spousta věcí by se dala udělat a budeme se snažit o to, aby se prostě zlepšila už na té úrovni. Ještě pak řekneme, jak na to chceme jít ještě v tomto úroce. Takže tu mediokracii o tom, že tady je politická reklama za veřejné peníze, tady mám, já už zase jsem už dlouhý, ale ještě dlouho mluvím, ale Pražská pětka, to je opravdu úžasné čtení, tam když tím máte, tak z toho vypadne 90% pouze těch té koalice, na opozici tam neuslyšíte nic, jak se dělají tiskové zprávy, tiskové konference a tak dále, jak pan starosta si zakládá i na tom, že je kontroverzní a tak podobně. Takže dokonce ten úřad, protože to je zacyklené, tak si sám vlastně získá za peníze hodnocení ISO 9001, všichni jsou spokojení. A je to naprostá přetvářka, protože tam vevnitř byly korupční případy, bylo tam spousta problémů, ale zkuste to zvenku jako neuvolněný zastupitel dohledat, protože to opravdu znamená profesně spoustu času a proto všichni to znali. To, že nějaká firma rozdává ceny Westminster.cz a dala to Jančíkovi, to je prostě klasická věc, že podal poslali na radnici dotazník a zpátky ho dostanou vyplnění od tiskového mluvčího a pak prostě dají radnici druhou cenu. Takže to jsou zacyklené tautologické věci. Teďka soutěží radnici Jančíkova o Zlatý erb. My jsme dali, že bude mít hezký web, ačkoliv teda minulý rok jsme navrhli a dostala anticenu ten web Praha 5, protože na něm opravdu nenajdete základní věci. Jediný úspěch můžu říct, že ještě než se rozkoukal Jančí, tak dal do jednacího řádu na náš návrh, nebo schválili tam, že zveřejňování pozvánek a zápisů výboru. Asi vám to připadá směšné, ale prostě i toto vytvářelo za ty 3 roky obrovské problémy mezi kolegy, protože jsme je nutili, že neplní i tu jednoduchou primitivní demokracii, že víte, kdy je jednání a můžete tam přijít a zjistit, jak se zafemel. Těch desítky neúspěšných pokusů, na už to pak začalo bavit jako téma, že jsme dávali návrhy usnesení, ano, souhlasíme, ale zveřejníme to. A mohli jsme si najít smlouvy různý na územní plány, granty, dary, vyúčtování různých zakázek. Pololetní zprávy rady, to je ze zákona povinné, prostě u nás se chvíli dokonce ani nedělali. Ale když jsme řekli, dejte je na web, a každý vidí, jak si plníte vážená rada svoje povinnosti, tak prostě odhlasovali, že to nedají na web. A tak dále. Takže i ty předpisy úřadu nebo dokonce jednací řády samosprávy, což by jako občan měl se s tím seznámit, jak nejsou na webu. Jsou to takové všechno malé testy té transparence. Dokonce kroniku, která je po jinému zákonu povinná vlastně, tak není na webu u nás, ačkoliv tam soutěžíme o Zlatý erb.
Co budeme dělat, to je jasný, medializovat, demaskovat. Právě to, tu korupci teďka opravdu je to takové to vzučící slovo, že všichni o tom mluví a dokonce u nás jedni z nejhorších evropští demokraté, ODS a ČSSD, prostě na té Praze 5 mají plná ústa protikorupčního programu. Viděli jste možná pořád 168 hodin, kde jakési školení firmy o úřednících se týkalo naší radnice. Porušení pravidel těch malých, těch jednacích řádů, bohužel nejde jinak a doufáme, že veřejný ochránce práv, který už se tomu tématu jako jednou věnoval, ale usunul to, prostě by ty, ta porušení těch měkkých pravidel měl prostě o nich vědět a měl by pomoci zlepšit. Neseděli jsme 4 roky jaksi pasivně, navrhli jsme určité změnu zákona, který se týkal radničních zpravodajů, webů, lokálních televizí a všeho možného, aby došlo k tomu, aby do těchto tiskovin, prostě aby tam nebyla ta převaha jedné vlády, jedné strany. A je to, teďka to leží v poslanecké sněmovně, která už to neschválí, nicméně a tím už končím, 4.5. s kolegou Tomášem Kramárem, prostě oživení se vzalo příležitost, že udělá seminář ve sněmovně, a my jsme do toho vnutili dopolední blok, který by se měl týkat právě té boje o tu rovnou soutěž názorů. A je tam toho trochu víc, ten zákon prostě je připraven v mašličkách a pokud si bude si ho někdo osvojí v budoucnu, tak také dobře, pokud náhodou budeme příležitost znovu dávat na stůl, tak to budeme dělat jako zelení. Takže to je taková trošku delší, já se asi omlouvám, že jsem to přetak. Jinak samozřejmě, myslím, že Tomáš ze skromnosti neupozornil na balíček 40 protikorupčních opatření, který je opravdu dobrým checklistem. Některé ty věci se tam dají dohledat a můžete si zjistit, jak vaše radnice prostě je kvalitní, moderní a můžete ukázat, že třeba v Saigonu nebo já nevím, v Soulu to mají lepší, takže je docela rozšale. Je dobré prostě vidět, že nejsme pupek světa, naopak, že tady ta demokracie v Česku docela taky je pro to demokracie. Tak budete mít nálepku na dveřích, Praha 4 už jí má protikorupční úřad, to už jsme. Pane Marku, já bych měla dotaz především, pokud je mi známo, a myslím si, že znám zákon o obcích dost dobře, tak se zveřejňují ne zprávy z rady, ale usnesení rady. To je taková připomínka a ráda bych věděla, kde přesně, v kterém paragrafu a v kterém odstavci je v zákon o obcích, že se musí zveřejňovat nějaký program obce. Ale jako je to už na diskuzi, která by byla hodně jako o komunální politice. Samozřejmě my plníme povinnosti ze zákona, to znamená na našem webu Praha5.cz, oficiálním radničním, najdete usnesení. Najdete výstupní usnesení, už samozřejmě najdete stenozáznam, najdete tabulky hlasování o zamítnutých usnesení, to znamená celá část, bych řekl, diskuze o variantnosti různých řešení je v podstatě neviditelná. Program rozvoje obce najdete v tom, co přísluší zastupitelstvu ke schvalování. Program, prostě můžeme se, já tady mám zákon, já vám to najdu a... Přesně, abyste... Já se k tomu upínám, protože právě různé lokální agendy nebo různé iniciativy, které jsou půjí tak ve vzduchu, ten zákon byl opravdu v roce 2000 asi šit relativně horkou jeho a nemá dostatečně vynutitelné a pečlivé některé, bych řekl, pro mě cené části, konkrétně o tom, jak by se mělo dlouhodobě plánovat. Ta obec prostě tady bude za 50 let, za 100 let, prostě asi v tom daném tvaru. A jestliže prostě špatně spravuje své území, svůj bytový fond, své majetky, tak tato vize by někde měla být prostě sepsaná a hlavně vydiskutovaná z veřejnosti a dlouhodobě udělaná. A toto některé obce mají částečně a mohu říct, že na Praze 5 to naprosto nemáme. Jo? Jenom chci říct, že jestli jste z obce, která má dobrou vizi, rád se na ní podívám. Ale v zákoně to není. V zákoně to je, já vám za chvilku najdu. Předávám slovo v rámci
času. Nejdříve transparenci a pak uzavře ministerstvo vnitra. Ne, transparenci. Nejdříve, protože teď se dostáváme k tomu řešení konečnému. Snad bude někde svítat nakonec. Ale kdy? Já se omlouvám za to vyjádření. Já děkuji za ten aktivistický úvod, tam myslím, že vás tedy sklamu. Jmenuji se Petr Jansa, jsem vedoucí právní poradny Transparency International a zkusím jednak takový ten pohled, co je pro Transparency typický mezinárodně, nějaké srovnání korupce, jak vůbec se to dělá, k čemu ty indexy mohou být dobré a co měří. A potom právě ten pohled úplně od spodu z té právní poradny, kde se věnujeme konkrétním případům. Provozujeme protikorupční linku, o které bude mluvit paní doktorka Leblová z ministerstva vnitra. A tam se setkáváme v podstatě s tím, o čem tady mluvili všichni naši předřečníci. Já jsem sám právník a skoro si troufnu říct takovou úplně kacířskou myšlenku, že jenom vylepšováním těch norem prostě tu změnu, ty změny nedocílíme. Protože tam vždycky bude prostor pro nějaké obstrukce, pro nějaké obcházení a čím víc těch norem bude, tím víc budou zahlceny soudy, u kterých se domáháme toho, aby ty normy byly dodržovány. A k tomu se ještě vrátím. Co se týče toho obecného pohledu, tak transparenci, bylo tam na tom předchozím slajdu, že máme 90 poboček po celém světě, tak se dělá to srovnání vnímání korupce. Tady je grafík za posledních 12 let Česká republika a dole jenom, aby bylo jasný, Nový Zéland 9,4, Somálsko 1,1. Takže dobrý je mít hodně vysoký to číslo a 1,1 znamená úplný rozvrat společenských struktur. My jsme si trošku pohoršili ten poslední rok, ale je to zase tak, a co to číslo vypovídá. Je to index vnímání korupce. Proč vnímání? Protože vlastně nikdo neví, kolik té korupce je. V okamžiku, kdy máte hodně odstíhaných, hodně zavřených zločinců, tak můžete říkat, že je korupce hodně v té zemi, ale paradoxně to znamená, že se proti té korupci tam dobře bojuje a že dřív nebo později tam zmizí. Takže naopak daleko důležitější, jestli lidé věří institucím, jestli věří tomu, že jejich politici rozhodují ve veřejném zájmu a tak dále. A proto se měří to vnímání. A je postaven ten index, aspoň ten CPI, který jsme viděli, tak je postaven na názorech expertů, kteří mají právě srovnání s různými zeměmi a dívají se na tu Českou republiku, jak si zvenčí, mají přístup jak na ty k těm úřadům, tak k politikům, tak do té obchodní sféry. Já jsem si z toho indexu vytáhl jenom jednu položku, které sektory jsou považovány za nejvíce zkorumpované tady v rámci tohoto průzkumu. Tady na tom vycházejí špatně státní úředníci, hned po nich politické strany a soudnictví, parlament, soukromý sektor jsou na tom zhruba stejně. A na druhou stranu jsem si připravil naopak ten pohled od spodu z naší právní poradny, jaké nám chodí podněty podle témat a tam vidíte, že relativně hodně stížností, že se lidé naopak stěžují na ty soudy. A to zelené nevím, co je, ale tady to dole jsou nakládání s majetkem, veřejné zakázky a myslím si, že policie tam je na tom taky docela dobře, jo, to je ten bílý tady 10%, relativně velká část koláče, takže takhle to lidé vnímají spíš to, co jim je nejblíže. Zatímco, když se podívám, tohle to jsou všechno podněty, co k nám chodí, ať už přes tu protikorupční linku nebo e-mailem nebo jinak. A tady na tom dalším slajdu je to rozděleno podle téma, ale jenom to jsou případy, kterým se skutečně věnujeme, protože jsme schopni tam
tu korupci nějak aspoň uchopit, nebo ty lidé mají v ruce něco, co tu korupci dokazuje. A tam vidíte, že najednou ta policie z toho úplně vypadne a zůstává hodně nakládání s majetkem a veřejné zakázky. Ještě jako celek transparenci hodně vnímáme i různá dotační řízení a vůbec nakládání s veřejnými prostředky, ale tam zase chodí málo těch podnětů, protože málo kdo se k tomu dostane. A poslední, podle sektoru, když se to, nebo podle kde vůbec působíme, tak nakonec se ukazuje, že půlka nebo víc než půlka těch případů se věnuje komunální oblasti, takže se tady potkáváme s kolegy z oživení v tom, že vlastně na té komunální úrovni se ty věci jednak velmi často ještě dají napravit, dá se s nimi něco dělat, nebo se k ním dostáváme ve fázi, kdy ještě ty procesy rozhodovací nejsou uzavřené a to právní poradenství tam má smysl, můžeme poradit, jak zorganizovat místní referendum, jak třeba předejít změně územního plánu, ještě ve fázi, kdy už to není uzavřené rozhodování několika málo osob, ať už úředníků nebo politiků. Tady je, co dělá poradna, to možná vynechám. Možná ten poslední bod, že se snažíme z těch, nebo poslední dva, strategická litigace. Když jsem říkal, že ty právní nástroje ne vždycky vedou k cíli, tak my si myslíme, že je i důležité ty cesty zkoušet prošlapávat, zkoušet dovozovat odpovědnost konkrétních lidí tam, kde se to daří, a tam, kde se to nedaří, mít aspoň jasný důkaz o tom, že to opravdu nefunguje, a s tím důkazem, že to nefunguje, jít o ten krok dál a navrhovat nějaké změny systému, ať už v legislativě nebo na té úrovni dobré zprávy, na těch měkkých pravidel, kde opravdu někdy stačí změnit postupy a vysvětlit těm lidem, co by mohli dělat lépe, co by mohli třeba zveřejňovat a předcházet s tím třeba jenom domnělému podezření, že tam funguje korupce. O více 199 bude hovořit paní magistra Leblová. Tak jenom snad jenom tu kvantitu, že opravdu tam volá několik tisíc lidí ročně a i z toho je vidět to vnímání, že lidé jsou frustrováni tím, jak ten veřejný sektor funguje, a často, když se pak tomu věnujeme podrobněji, tak zjistíme, že o korupci ve skutečnosti vůbec nejde, že často tam jenom nefunguje vzájemná komunikace a je špatný přístup k informacím, takže ty dvě strany jsou zabarikádovány ve své pozici a opravdu si nerozumí. Neříkám, že tady žádná korupce není, ale spousta toho vnímání a té špatné nálady nebo pesimismu opravdu pramení z toho, že úřady nejsou schopny komunikovat s občany, občané nejsou schopni se ptát adekvátním způsobem, nejsou schopni si říkat o svoje práva. A k tomu my se jim snažíme napomáhat, seč to jde v rámci poradny. A na té celostátní úrovni to snažíme kultivovat jako transparenci jako celek. Tak. To další, co dělá transparenci, to si najdete i na našem webu, to musím vynechat. A poděkuji vám za pozornost a nechám případný prostor pro dotazy. Děkuji. Tak, dotazy. Můžu jednu technickou poznámku pro... Já jsem tady paní kolegyni našel, že to chce z zákona o obcích, že zastupitelstvu je vyhrazeno schvalovat program rozvoje obce, paragraf 84, a u městské části je to paragraf 18. Takže to je taková ochutnávka, pokud se obec donutí připravit si plán rozvoje obce, tak pak si zastupitelstvo schválí. Ale to je strašně důležitá věc, protože pokud se nic nepřipraví, takže toto jsme si možná nerozuměli, já jsem to řekl, že nám jde o to, aby obec měla dlouhodobě nějaké vize a zejména
udržitelný rozvoj svého území, což souvisí s nějakým sociálním smírem a bez fungováním. Ještě jednu věc, jestli byste trvala, nepřítomný pan Bareš, já jsem ho sem dohodil, je z Hospodářské komory a smysl jeho vystoupení mělo být právě, aby upozornil o tom, jak fungují velké zakázky typu Metrostav, Skanska, jak nahoře se rozdělí velké zakázky a dole pracuje Ukrajinec s Kangem, který je nepojištěný a celý ten řetězec přeprodávání zakázek prostě je dražší a obrovským prostorem pro korupci nebo klientelismus. A právě to, co se tady zmiňuje, je zkrácení toho řetězce, aby prostě toto nebylo možné nějakou regulací. Takže jeho bych řekl, apel jenom takhle telefonicky říkám, protože opravdu je to člověk zkušený a ví, kde podnikatele trápí vlastně ta korupce, stejně jako nás trápí z jiných, řekl bych, morálních důvodů. Děkuji, že já jsem se těšila na toho pana Bareša, že zase je to pohled z jiného úhlu. Stalo se. Já pro zajímavost, dosáhli jste nějaký výrazné úspěchy, jako co se týče právní vymáhání, judikáty, řekneme, nejvyšší správní soud, ústavní soud? Tak co se týče hmatotelných úspěchů, tak tady máme společnou rovinu s otevřenou společností a hodně pracujeme na tom boji s poskytování informací. Teď zrovna chystáme tiskovou zprávu, vyhráli jsme spor, kterým se říká, že České dráhy jsou povinný subjekt podle zákona 106, což je třeba úspěch, samozřejmě je to polovičatý úspěch, protože ty smlouvy, které jsme chtěli, tak nám nechtějí dát z důvodu obchodního tajemství a tam člověk musí bojovat o každou smlouvu zvlášť. A platí to, co říkali předřečníci, že po těch 3 letech už mám většinou ty smlouvy jsou k ničemu, nebo dokonce ani už nevíte, proč jste původně vlastně žádali. Nicméně mělo by to směřovat k tomu, že i tady ty polostátní firmy by měly už při uzavírání smluv si uvědomovat, že ta veřejnost tím kouká přes rameno obecně řečeno. A to, co říkal Tomáš, že se to za posledních 50 let výrazně zlepšilo, tak já věřím tomu, že i tohle to bude normální za nějaký čas. A zatím to ještě normální není, nicméně tady v té oblasti prošlapáváme. Snažíme se kulturovat Úřad pro ochranu hospodářské soutěže s konkrétními veřejnými zakázkami, aby byli třeba ochotní vydat předběžné opatření, protože v okamžiku, kdy je otevřena smlouva, tak už ÚOHS může dát akorát pokutu, což je v okamžiku zakázky za miliardy je jakákoliv pokuta směšná, protože už na té realizaci se nic nezmění. Zkoušíme prošlapávat žaloby ve veřejném zájmu, které může podávat státní zastupitelství, tak v případech, kdy tam chybí aktivní legitimace, kdy starosta žaloval sám sebe, anebo kdy došlo k převodu majetku z obce nebo i ze státu a prostě není tam, kdo by zažaloval. A tak tam jsme měli nějaké neformální jednání a také nejsou tam ještě úplně výsledky, ale říkám, vlastně bych navázal na svého předřečníka, že je potřeba nejenom politikům jako reprezentantům, ale i těm ostatním institucím prostě dát jim tu váhu a chtít po nich nic víc, ale taky nic méně, než aby dělali to, co mají. A s veškerým respektem, který k tomu patří. Děkuji. Já bych se ptal, jestli z vašeho pohledu tak občanský sdružení a možná nejenom teda pana Janci, ale ostatní, zda teda došlo k nějakému teda vývoji pozitivnímu ze strany žalujících v rámci té úpravy správního soudnictví, kdy mohou teda ty soudy vydávat předběžná opatření, například, že by teda zakázali výstavbu nebo podobné věci, jestli teda tohleto nějakým způsobem zkrátka funguje, anebo jestli teda to soudy vydávají. Není to jen otázka na vás, možná i teda na pana Kramára. Já tady nemám konkrétní příklad, tak nevím, jestli kolegové
Tak já jenom, jestli můžu odpovědět za tu ekologickou oblast. Tam je standardní výklad soudu, že v územním řízení předběžná opatření nevydávají na základě žalob občanských sdružení, protože soudy tvrdí, že v územním řízení se nerozhoduje o té stavbě, ale pouze o pozemku, kde se bude stavět, a že předběžná opatření vydávají až ve stavebních řízení a do těch podle nového stavebního řízení už se občanská sdružení nesmí účastnit. Takže je to takový jako pěkně začarovaný kruh, že tam, kde by to bylo potřeba, tak vám ten soud to předběžné opatření nevydá. A tam, kde ho vydá, tak vy už asi nemáte možnost podat tu žalobu. Já ještě teda jenom k právu na informace, my se taky neúčastníme správních řízení jako povolování staveb. Dřív jsme se účastnili, taky máme na kontě v Praze jedno nelegálně postavené Tesco, tehdy Carrefour, před oknem ministerstva životního prostředí stojí obrovská černá stavba, ale už se tomu nevěnujeme. Pro nás je skutečně, nebo dlouho bylo gro to právo na informace. To, co jsem myslel tím, že se ta situace zlepšuje, je ten průnik toho institutu exekucí do vlastně té oblasti práva na informace, protože přestože se třeba trošku zvyšovala ta kultura úřadů, ta laťka toho, co se poskytuje, tak stále byla možnost úřadu se šprajcnout a neposkytnout vám nic, ani zabovat. Když jste vyhráli soud, tak oni vám to zase odmítli s jiným odůvodněním a vy jste zase mohli jenom podat žalobu, zase ji vyhrát a oni by vám to zase neposkytli zase s jiným odůvodněním. My jsme, nebo novelou toho zákona ještě bylo docíleno to, že soudy mohou přikázat tomu úřadu vydat ty informace, to dřív taky nebylo. A právě na základě tohoto příkazu je možné teda exekučně vymáhat ty informace, což se stalo třeba v těch Karlových Varech, když tam to bylo trošku sporný, tam vlastně nebyl neproběh soud, ale už těch exekucí bylo víc. A my jsme třeba nedávno vyhráli jeden spor o informace, teď nevím přesně už, který to byl úřad, a vlastně ten soud řekl, že úřad pochybil, že máme právo na ty informace a vlastně tou klasickou cestou vrátil to řízení na začátek, ať teda rozhodne jinak ten úřad. My jsme vlastně se odvolali proti výhře s tím, že chceme, aby nejvyšší správní soud nakázal tomu úřadu nám ty informace vydat. Aby se toto stalo praxí těch soudů rozkazovat vlastně těm úřadům, protože jinak oni nebudou ty informace poskytovat, když budou. Děkuji za doplnění. Já bych dala slovo paní magistře. Je to zástupce státní správy, tak přijde řešení možná. Já vás budu zeptat, jestli zklamat. Každopádně mám pro vás připravenou přednášku na téma strategie vlády v boji proti korupci na období 2006 až 2011, s tím, že doufáme, že tu strategii v letošním roce i platnost ukončíme, vznikne strategie nová, o tom mám všechno taky později. Druhá část mé přednášky by se měla věnovat proti korupční lince 199, která vlastně vznikla na základě této strategie, v současné době ji provozuje Transparency International. Ta prezentace je připravena poněkud delší, tak se nalekejte, občas budu přeskakovat, věnovat se spíše těm věcem týkajících se ministerstva vnitra než ostatních. Strategie vlády boje proti korupci byla schválena usnesením vlády 1199 z roku 2006, upravena usnesením vlády 676 z roku 2007 a koordinátorem plnění realizace strategie ministerstva vnitra. Ta strategie jako taková obsahuje především obecné úkoly, a ta uvedená usnesení ukládají ústředním orgánům státní správy konkrétní úkoly k naplnění a realizaci té dané strategie. Strategie vlády stojí na třech pilířích, nebo stála, mám poslední tendenci mluvit o ní v minulém čase o strategii. Takže stojí či stála na třech pilířích, jimi jsou prevence, průhlednost a postih, což můžete si možná všimnout teď v předvolebních debatách. Bývalý pan ministr Langer stále preferuje toto rozdělení na ty tři pilíře.
propaguje prevenci průhlednost postih s tím, že když prevence se zaměřovala na omezení korupčních příležitostí, na minimalizaci státních regulací a podobně, pilíř průhlednost se zaměřuje na maximální veřejnou kontrolu nad fungování veřejných institucí, transparentnost v oblasti veřejných zakázek a zřízení speciální protikorupční linky, to byl jeden z úkolů ministerstva vnitra, o němž vám řeknu později. Co se týče pilíře postih, tam bylo několik úkolů, především pro ministerstvo spravedlnosti, jednalo se o zpřísnění trestů za prokázanou korupci, zavedení institutu protikorupčního agenta, zavedení černé listiny firem, to zase byl úkol pro ministerstvo pro místní rozvoj, splněný snad. Takže za ministerstvo vnitra především jsme zřídili protikorupční linku. Dalším úkolem bylo snižování nadměrné byrokratické zátěže, což bylo především zřízení checkpointů, to určitě všichni znáte, a e-government. Teď tedy úkoly například ministerstva spravedlnosti, ministerstva financí. To je možná docela zajímavé, ministerstvo financí začalo analýzu účinnosti existujících rozpočtových pravidel. Má být k návrhu protikorupčního zákona pro veřejné rozpočty, což by byl zákon, který bude upravovat informovanost o dotacích a jiných podobných výdajích z veřejných finančních prostředků. K tomu návrhu zákona během vnějšího připomínkového řízení bylo uplatněno velké množství často protichůdných připomínek. Ministerstvo financí se rozhodlo pro tzv. Etapové řešení. To je vlastně, dá se říct, jeden z úkolů strategie vlády, kdy to ministerstvo financí nevzdalo. Rozhodlo se pro etapové řešení. Momentálně se vlastně bude vyhodnocovat právě první etapa, ale zatím tento úkol nebyl zrušen, přestože je to poněkud obtížné. A snad se časem dojde k nějakému řešení. Návrh zákona o veřejných zakázkách, takzvaná černá listina firem úkol ministerstva pro místní rozvoj. Vlastně od 1.1.2010 je účinný zákon 417/2009, kterým se mění zákon o veřejných zakázkách. Dvě nejvýznamnější opatření tohoto zákona, této novely, to bylo zavedení rejstříku osob se zákazem plnění veřejných zakázek a zavedení oprávnění úřadu pro ochranu hospodářské soutěže uložit zákaz plnění smlouvy na veřejnou zakázku. Co se týče zprávy o plnění úkolů strategie, tak vlastně existuje jedna za období na 2006 až 2007, která byla vzata na vědomí usnesení 492. Vysí i na našich webových stránkách, pokud měl někdo zájem si nějak důkladně prostudovat. Jinak zpráva se předkládá každé dva roky, takže v současné době předkládáme vládě zprávu za 2008 a 2009. A tato zpráva bude projednána v nejbližších týdnech, do 14 dnů, do 3 týdnů by měla být projednána. Pokud bude vláda souhlasit, tak se bude jednat o závěrečnou zprávu o plnění této strategie a návrh usnesení bude obsahovat úkol pro ministra vnitra předložit vládě do 31. října 2010 novou strategii vlády. Tentokrát budeme skromnější, bude to strategie na období 2011 až 2012. Začaly práce na této strategii, spolupracujeme se všemi ústředními správními úřady s nevládkami a budeme se snažit, aby tato strategie obsahovala jasné úkoly s přesnými termíny plnění. Rádi bychom také vrátili do hry některé zrušené úkoly strategie na období 2006 až 2011. Tak co se týče provozu protikorupční linky 199, tak na začátku byla myšlenka, aby byla jediná centrální protikorupční linka se senátem zapamatovatelným telefonním číslem. S tím, že jsme se rozhodli, nebo bylo rozhodnuto o tom, aby provoz linky zajišťoval nestátní nezávislý subjekt odborný a s dostatečným kompetenčním zázemím, což znamenalo nejlépe nějaká nevládka, která se tím již dlouhodobě zabývá. Pilotní provoz linky začal 19. září 2007, skončil 29. února 2008.
A smlouva na pilotní provoz byla uzavřena na základě zadání zakázky malého rozsahu. Tady pár čísel ohledně toho pilotního provozu, oblasti, na které si volící nejčistěji, nebo které shledávaly jako dotčené korupcí, to byl soukromý sektor, vlastnická práva, soudnictví, postup policie, stavební věci. Závěrečná zpráva byla schválena vládou, tak ji najdete na webových stránkách ministerstva vnitra. Dlouhodobý provoz pak probíhá od 1. března 2008. Provozuje Link 49 Transparency International, financováno je na základě dotačního programu. Čísla za rok 2008, respektive 1. březen 2008 až 31. prosinec 2008. Tohle jsou nejnovější čísla za rok 2009. Operátoři vyřídili 2000 hovorů, evidováno 450 nových klientů. Jinou cestou se obracelo 240 klientů, což je z toho důvodu, že Transparency International právě provozuje linku 99, tak e-mailem přijdu. Zprávu o provozu protiporučeníky za období za rok 2009, ta je na programu vlády teď, na pátek 9. dubna. Obecně se příliš nemění oblasti, na které volící shledávají jako dotčené korupci. Od roku 2008 necháváme podněty dělit podle gesce jednotlivých rezortů, takže vidíte ministerstvo vnitra, policie České republiky, ministerstvo pro místní rozvoj, řekněme stavební věci, veřejné zakázky, ministerstvo spravedlnosti, státní zastupitelství, ministerstvo financí. Tak, snad jsem to stihla. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Více informací naleznete na webových stránkách www.korupce.cz, což jsou webové stránky ministerstva vnitra. V případě, co se týče linky 199, máme webovky www.linka199.cz. Děkuji. Já vám moc krát děkuju. Dotazy. Jestli můžu, mě by zajímalo, jestli sleduje taky magistrátní protikorupční portál. A ptám se proto, že i na Praze 5 radní pan Tuček prostě chtěl založit protikorupční linku, která na konci toho druhého strany telefonu měla být advokátní kancelář najmutá městskou částí. A jsme mu snažili vysvětlit, že to nemůže fungovat, že tam není dostatečná nezávislost, tak tento nápad zmizel, pak si tento stejný pan radní Tuček, který už pak neúspěšně se snažil prosadit ten protikorupční program, do kterého najmul několik, nebo oslovil několik advokátních kanceláří, které jsou běžně dostávají z Prahy 5 asi ročně přes 1 000 000 korun zakázek, takže také mu to bylo vymluveno, že to je neefektivní, takže pak jiný radní, pan Kohout, vlastně úspěšně teďka nechal proškolit za 500 000 úředníky a budeme mít teda možná to logo, protože o to hlavně šlo, aby jsme měli to logo. Ale já to zmíním zpátky na ten magistrát, protože vlastně na tom, a jsme v tom předvolebním období, já jsem měl osobní zkušenost s paní Rýdovou, kterou jsem žádal, aby vyšetřila jednu provokaci, protože samozřejmě na protikorupční linku lehce můžu napsat, že někdo bere úplatek a můžu se zkusit někoho denunciovat. A takovýmhle způsobem jsem byla podán podnět na mě. Já jsem pak zjistil, že to je prostě vyrobené, ale prostě paní Rýdová to nedořešila a nikdy jsem se nedozvěděl, kudy putuje ta informace. Právě to je ten problém, co je na té druhé straně té linky. Jako doufám, že Transparency International už to nikam neprodává, ale při mé paranoje si dovedu představit, že prostě můžou být organizace, které pracují s tou informací dvojím způsobem, že sbírají na někoho nějaké informace a tak dále. Takže to jenom říkám, jako, jak je ta korupce zranitelná. Já děkuju za tady tu nahrávku, protože my samozřejmě se dostáváme do situace, že někdo obrazně řečeno si chce použít Transparency International jako o něco větší klacek, než má v ruce bez Transparency a chce někoho konkrétního vyšťouchnout ze sedla.
Úplně jednoduše, my s těmi informacemi, těm lidem pomáháme to pošoupnout na ten kompetentní orgán v prvé řadě. To znamená, pokud je to prošetření policií, tak na policii, pokud se to týká nějakého jiného úřadu, tak musíme zjistit, jak tam není kontrolní mechanismy. V čem spatřuji tu velkou přidanou hodnotu, že je to vyvedeno ven a že to je pod hlavičkou transparenci, že ten konkrétní člověk, který to oznamoval, ať už tedy s dobrými nebo špatnými úmysly, tak on tam v tom sám nefiguruje a ta informace přijde prostě jako čistý podnět od nás, podívejte se na tohle, je to pravda, prošetřete. My sami samozřejmě vyšetřovací pravomoc nemáme, můžeme v některých případech se pídit po dalších doprovodných informacích na základě zákona 106, ale tam na to nejsme o nic líp než běžný občan. Máte zpětnou vazbu někdy? Zpětnou vazbu máme... Když se stěžuje, vy to pošlete, dostanete od nějak... Zpětnou vazbu dostáváme od policie, že naše podání bylo odloženo třeba. Nejlepší zpětná vazba je zase na té komunální úrovni, kde samozřejmě tam se nic neutají. Velmi často spolupracujeme s opozičními zastupiteli a tam se dozvíme, jak ta věc dopadla, ať už v pozorkách dobře nebo špatně. Ještě něco někdo úplně vzadu? Já nemám brýle, já tam nevidím, já se omlouvám. Já mám dva dotazy, proto se zpěvku. Jednak, který to byly ty části té strategie, na které se rezignovalo, vy jste se o tom zmiňovali jenom teda, že k tomu došlo. A další dotaz je ten, nedávno jsme se dozvěděli z dělacích prostředků několika můžů, že v současné době ta korupce dělá asi 15 až 20% celkový sumy zakázek, což je kolem 100 miliard. Jak to vypadalo před nastoupení této strategie? Takže k té vaší první otázce těch úkolů, řekněme, bylo víc. Můžu, máme možná i spočítat 8 úkolů, z nichž jeden například vkládá ministru spravedlnosti předložit vládě návrh na změnu jednacího řádu poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a jednacího řádu senátu parlamentu České republiky s cílem upravit proces uplatňování pozměňovacích návrhů, což byl úkol, který byl velice rychle zrušen, protože tam jde o to, že vlastně ministr spravedlnosti nemůže parlamentu, popřípadě senátu, příliš mluvit do toho, jakým způsobem si bude vést svá jednání, řekněme. To jsou věci, které jsou zajímavější, například úprava legitimního lobbingu, to bylo také úkol pro ministra spravedlnosti. Ve své době to bylo úkol zrušen z toho důvodu, že se jevil neefektivní krok, což dosvědčovala i skutečnost, teď přesně cituju to odůvodnění, že ani na úrovni EU nebyl vydán žádný právní předpis upravující tuto problematiku. Tehdejší stav v oblasti lobbyingu v České republiky nebylo zdařečným způsobem zmapován a nebylo zřejmé, na jakých principech by měl návrh zákona postaven. Samozřejmě úpravy, co se týče třeba Evropského parlamentu, byly už v té době v ministerstvu spravedlnosti chtělo přes nejlépe, aby už jenom přeložili třeba z angličtiny asi nějakou právní úpravu. Každopádně v současné době je, myslím, prvním čtením prošel zákon o lobbingu 1.1.2010, že by se to od té doby nějak změnilo, takže spíš si myslím, že to je pořád stejné. Prosím. Takhle pro běžného občana je to někdy složitý se představit, jak konkrétně dojde k vypracování jisté strategie proti korupci.
vlastně pro naše země. Kdo konkrétně navrhuje ty opatření, jak to vypadá v ministerstva vnitra, vlastně při formování a navrhování té strategie, které potom těch mezirezortních připomínkovací? No, my se snažíme už vlastně při tvorbě té strategie, nevím, u tvorby této strategie jsem nebyla, nyní tvoříme tu strategii 2011-2012, snažíme se od počátku spolupracovat jak v rámci mezirezortu, tak s nevládkami, s tím, že samozřejmě spousta těch věcí nevzniká jen tak narychlo, spousta věcí leží v šuplících úředníků, protože pokud se tou problematikou déle zabýváte, dostanete taková ta politická rychle do 14 dnů, potřebujeme něco, do měsíce už jsme zase něco jiného, tak spousta těch věcí leží, je jenom potřeba je správně seřadit, prosadit, nebo nechat zase zrušit a zase to přijde takový kolotoč. No to asi bude trochu souviset taky s tím, že jak se mění politická konstelace nahoře, tak se mění i zadání a úkoly a posléze i úředníci, takže co bylo pravda před dvěma lety, už není pravda dnes třeba možná. Je to tak trošku nežáno. A co s tím? Ještě další otázky? Já bych se ještě to, pane Velka, jestli teda v případě, kdy byla teda nějaká nespokojenost třeba z vaší strany s nějakým rozhodnutím samosprávy, jestli jste tedy uplatňovali v rámci dozorové nebo kontrolní činnosti orgánů, které teda to mají na starosti nápravu, takže na magistrát, a ten případně to mohl buď to vyřešit sám, nebo to měl třeba dát soudu, čili jestli teda došlo k nějaké takové to situaci a případně s jakým výsledkem. Děkuji za otázku. Já, jeden příklad je, byl velmi exemplární, byl porušen zákon, zrovna ne v nějaké strašně důležité pasáži, nicméně došlo ke špatné interpelaci zastupitele, který nesměl být podle zákona interpelován, byla to prostě jasná vendeta, taková prostě, že opozice bude teda interpelovaná tou majoritou. Bylo to rozporováno, trošku se na tom vyšel i kolega, který jaký pečlivý poslal na magistrát rozklad o tom, že došlo k porušení, byl k tomu doložen stenozáznam a z magistrátu pan Judr Hoffmann, komunista na objednávku pana Béma, nám odepsal, že všechno bylo v pořádku. Takže to je jedna z těch koncovek. Ještě těch pokusů bylo několikrát upozornit na to, že dochází třeba k porušení rovnosti zastupitelů, což je snad dáno někde v ústavě, nejsem právník, tím, že třeba máme různý přístup informacím úřadu, který je na intranetu. To znamená, že někteří zastupitelé, právě ti, co jsou třeba v 10 orgánech, se mohou dívat i na ty podkladové dokumenty a někteří, že nemohou. Jsme to několikrát rozporovali uvnitř jednání toho kontrolního výboru, ale jenom to je kuriozita, tam byli dva opoziční zastupitelé a 7 těch, bych řekl, pana Jančíka, takže to, ten kontrolní výbor byl ochromen zevnitř a vlastně nikdy nedospěl k nějakému usnesení, které by se vůbec dostalo na zastupitelstvo. Takže tento paradox jsme tenkrát ventilovali mediálně o tom, že Jančík vlastně vykostil tu kontrolu. Je to strašně nezáživné téma, ale pro ty lidi, co se zajímají o demokracii, jak funguje, je to esenciální téma, protože když nefunguje opozice, tak prostě jsme tady měli znova vládu jedné strany se všemi důsledky. Takže na tohle vlastně nám odpověděl šalamounský magistrát, že zase nedošlo k porušení zákona, ačkoliv bylo jednoznačné, že třeba nebylo ani navoleno 5 členů podle zákona členů kontrolního výboru, protože zastupitelstvo bylo tehdy zmatečné a vlastně Jančík to nezvládnul ani jako ukočírovat to potom odvolání a podobně. Takže tam bylo určité časové vákuum a šlo to až na ministerstvo vnitra, které zase šalamounsky přesně podle toho, jak nemůže intervenovat, tam není žádná sankce za porušování toho zákona, tak vlastně odpovědělo, že to je špatné, ale když se to zlepší, že už to bude dobré. Jo? Takže jako ta zkušenost s ministerstvem vnitra není dobrá, i když třeba z toho odboru dozoru jsme právě vyjednávali tu novelu zákona tak, a bylo to velice konstruktivní, že ty lidi opravdu mají zájem, aby ta samospráva fungovala a měla nějaké pravidla, tak tyto díry v tom zákoně, o nich se ví, ale nejdou zalepit jednoduše. A teďka mě nenapadají další případy, ale... Mimořádný zastupitelstvo,
mimořádná zastupitelstva, velice exemplární příklad, musíte mít třetinu zastupitelů, ty dají podnět svolání zastupitelstva a u nás starosta vlastně překročil své kompetence tím, že ho nesvolal, protože druhý den tam za ním přiběhnul člověk, kterého ohnuli, byl to sociální demokrat, nemocný člověk, takže vlastně jaksi byl na něj udělaný nátlak a on ten svůj podpis jakoby odvolal, což v podstatě, když odvolíte do parlamentu, tak nemůžete říct, že tvář hlas jste chtěli dát někomu jinému. Prostě tam je určitá nemožnost pro aktivity, nicméně Jančík tohle vzal a vůbec nesvolal tu věc. A ta není promlčená, tu můžeme ještě ukázat minimálně na to, jakým způsobem si váží práva, nebo jak ho interpretoval prostě své volně. Takže toto bylo několik případů, ale v podstatě běželi spíš tou mediální cestou. Ten magistrát ještě, já když jsem si nechával dělat rozklady od paní Danielisové nebo právnice z magistrátu o kompetencích kontroly, tak ona mě napsala věc, která byla v podstatě směšná. Když jsem to pak ukazoval právníkům, tak to prostě byly tautologické definice, které vůbec nepomáhaly výkonu té kontroly. A ještě jedno svévolný věc byla, že interní auditor úřadu byl Jančíkem třeba poslán, aby kontroloval zápisy kontrolního výboru. Jo. Takže zase věc, která naprosto svévolně ukazuje to, jak ten úřad je, bych řekl, ohebný a jak jsou tam vlastně vytvořené ty chobotnice dovnitř, což je velice bolestné, pak když s těmi lidmi jednáte. Ale nechci to hádat do jednoho pytle, je tam spousta kvalitních lidí, jenom tohle. Děkuji vám všem. Já si myslím, že pomaličku bychom to mohli uzavřít. Blíží se půl sedmá. Mohli bychom tady být až do sedmi. Dvě hodiny nás odsud až v sedm. Já si myslím, že už jsme slyšeli dosti. Nic jsme nevyřešili. Ale naděje umírá poslední, se říká. Pak já poprosím mého spolumoderátora. Prosím? Hlásí se, koupejte se. To hlásí se ještě. Ježí, můžeš to? Ukočit, prosím. Já jsem ještě vysvětlil teda pane Štefance, mě teda nějak nesedí to, co teda řekl k tomu řízení, podle mého názoru tedy. Územní řízení je vyhlášeno na internetu, takže má možnost se teda přihlásit to občanské sdružení, které teda má podanou žádost, aby se stalo účastníkem řízení, rozhoduje se o zájmech přírody a krajiny. Při tom projednávání se uvidí, že tedy nějaký problém už lze pouze řešit ve stavebním řízení. Takže toto občanské sdružení požádá o to, aby tedy bylo dále účastníkem stavebního řízení. Účastníkem územního řízení je, na to má zkrátka zákona právo, a pokud toto požádá a ten orgán nevyhoví, může se odvolat. To je zkrátka můj názor tedy v tom, jak se tedy pak může i občanské sdružení nebo ekologické sdružení, tedy, které to má ve stanovách, se může stát účastníkem stavebního řízení. Takže naopak si myslím, že tedy tvrzení, že zkrátka nemají politická hnutí možnost účastnit se stavebního řízení, že teda jako není pravdivé. Já jenom stručně to zareaguju. Pan Štefanec, co to tam? Chtěla říct, že stavební řízení nám teď si myslela cedule. Byla věc práce na základě odvolání z kraje Středočeského dalšímu projednání. A pak už jsem neviděla vyhlášeno nic. A paní zpráce ze stavebního úřadu řekla, to je před dvěma lety, já nevím, jestli teď je to změnit nějak, ale na praxi, ale řekli, když to bude desetkrát za celý projednání, tak potom si to jim nevšimli, že se lidi unaví. Tady není nějaký limit, asi ta doba doby bude nějaká platnost. Takže může to občasně dověřit, že tady úrodná půda, nebude se nestaví. A bylo odvolání, vyšlo v pořádku a bylo to dáno k dalšímu projednání. Ale my jsme to nenašli, protože by to vyselo na nástěnce. A když se tam staví v poli, tak já zase nevím už, který to jsou pozemky, parametry. Je tolik problémů, že já navrhuji jako hygienička, politička, si říkám, jo, lékařka, stávka a pohotovost. Tady v tom světě jsou problémy jiné, sociální, zdravotní, přeji půl roku stávkou pod kolik peněz, a my potřebujeme, aby důchodci byli zajištěni, ty osamělí lidi a tak dále. Tady zase ekologický problém je obrovský jsou. 4 roky jedno, když to slyším, řešit, tak to je strašný, to je neuvěřitelný. Brňáci jsou perfektní lidi taky, nesvěřit a to. Jsme tohle město bychom tam měli dát někam směřavičku, protože tady už je opravdu ten stav, že na ministerství, já jsem chvíli tam dělal do 23, ale měl jsem hodičky a už to byl problém. Co se dneska děje, to už nemám jako období.
Já jsem napsala výzvu jako za Středočechy, protože demokracie to jít k lidem, jít k parlamentu, k poslancům. A víte, co oni dělají? Oni jedou o 10 hodin na veřejné zasedání a do 9 večer je schůze. A když jsem dostala slovo, tak oni odhlasovali, že už je přehlasovali, že už nechtěla, aby mluvila. Takže to je taky problém. A já potom slyšela v rádiu, takže mě sekretář říkala, připravte se na to, dostanete slovo půl 9 večer. Tak jsem měla kafička, já jsem tam dvakrát ráno, aby se seznal s prostředím a po 5. hodině znova. No a takže oni už nějak trošku asi znali pan doktor Rád z různých taky nějakých jiných akcí. A napsal jsem z příspěvek stav společnosti, výchova, odsuzování člověka v přírodě. Tak 10 lidí suverénně hned odhlasovalo, že chtěla, abych mluvila. Tam ty řekli, těch asi 15, že nechtějí a ostatní se zdrželi, asi těch 60 lidí. Postoupila jsem tak, že mám rozjednáno s radními, aby mi poslali zprávu o problému tohoto znění, protože jsem seděla s ním, s jedním poslancem, se šéfem školství. Měla jsem možnost půl hodiny, pak jsme to proběhli. Pak mě nevyhodil ani za hodinu až čtvrt, tak to bylo dobrý. A že mi teda pošlou zprávu, že tohle proberou v tomhle směru ke konci dubna. A připravu se dala, já jsem říkal, já zase na zahradě, když se teď důchodu, dal se něco ještě dál vymyslím. A protože tady musíme dělat trochu rozumnější věci. Já jako lékařka Jirička vím, že děláme zmatek už s těmi nejmenšími. A udržitelná politika znamená vlastně směr ke skromnosti. Dostuduje Juni Biletín, tak tam Bajkimon píše, že cnost, jako nějaká ta vlastnost v Japonsku, je, když je skromnost. Ale my se právě musíme zabývat to udržitelnou politikou, jak to napsal Petr Žilek v té knižce. Takže děkuju za to, že jste mě vyslechli. Máte pravdu, děkujeme pěkně. Já nevím, jestli ještě Milan Štefanec chtěl nějak odpovědět. Asi možná, já bych jenom doporučil, pokud vás zajímají ty konkrétní příklady, jak vyklikáte, tak máme stránku, která se jmenuje ekobrana.cz a tam máme zveřejněny to, co jste říkal, tak ono to zní logicky, ale bohužel skutečnost je jiná. Ne všechna stavební řízení a ne všechna územní řízení jsou zveřejněna na internetu pouze ty, která jsou vyhlašovaná veřejnou vyhláškou. To je první věc. A to, že existuje rozpor mezi správním řádem a zákonem na ochranu přírody a krajiny, jeden říká, že občanská sdružení mají být účastníci řízení a druhý, že ne, je věc, která bohužel taková je. A je to spíš na samostatnou besedu o tom, proč jsou se tím přiklání celkem jednoznačně na stranu těch úředníků a snaží se těch občanských sdružení jako případných oponentů a kritiků zbavit. Byla tady před rokem, možná by bylo vhodný, teda když tak zopakovat. Děkuju, ale... Dobře, tak dovolte mi, abych stručně ukončil náš dnešní seminář. Děkuji všem, cože? Ano, dobře. Děkuji všem, kteří se jak aktivně zúčastnili projednávání této důležité záležitosti, které říkáme korupce, tak i těm, kteří pozorně naslouchali, za všechny příští podněty, pozitivní vstupy ve smyslu zlepšení stavu věcí. Neboť bylo prohospodařeno velmi mnoho sociálního kapitálu, to je zájmu o věci veřejné, této společnosti, podle mého názoru, a rád bych se mýlil, stoupá míra frustrace a znepokojení. A jestliže ta míra neuspořádanosti dosáhne určitého stupně, pak bude sílit volání po vládě pevné ruky. A to je přesně to, čeho bychom se měli obávat. Čili snažme se odstraňovat příčiny, nechci přeceňovat význam dosavadního, ani podceňovat význam dosavadního úsilí o snížení míry korupce, ale přece jenom považuji za výsledky dnešního jednání za přínosné a děkuji vám za pozornost. Je tradicí stuže, že se potom chodí do hospůdky. Takže ta se nachází v Řetězové ulici. Jmenuje se Literární kavárna. Znalci starousedlíci zde tomu říkají Damuza, že?
Takže je tam zamluvený stůl, jste vítáni, děkuji. A do května.